Když jsou ty Velikonoce, tak si budeme povídat o hrách, jak jinak strávit svátky líp než tím, že si budeme společně. Protože easter eggy nebo? To mě nenapadlo, ale třeba easter eggy. Kluci, než se pustíme do Vortexu číslo 28, tak jak trávíte svátky vy, Zdeňku? Trávíš nějak Velikonoce nebo? Svátky, to je vždycky, já si představím Vánoce, já chápu, že Velikonoce jsou největší křesťanský oficiálně. Hele, jo, budu to slavit tak, že pojedu v neděli za rodinou do Hradce. Nevím, jestli ještě předtím stihneme jet za rodinou do Plzně, ale určitě proběhne něco takovýhleho. Ale jinak to asi moc neslavím, no, jako zítra budu pracovat normálně, ačkoliv vlastně státní svátek, no a na to pondělní velikonoční mecheche asi nic speciálního nechystám, takže ještě asi budu doma, pustím si nějaký film, budu hrát nějakou videohru a užij si volný čas, asi budu vyrábět nějaký video. A co ty, Jirko? Jsi starý pohan, tobě tady to nezajímá, viď? No, jako je fakt, že jako svátky to neprožívám jako křesťanský. Zmátí ženu, tak, dceru. Prostě, jako férově přiznávám, že nejsem věřící, tudíž se mě to jakoby příliš nedotýká ani ty pohanské tradice a mlácení děvčat nějak jako úplně neprovozuju, ale možná bych teďka mohl začít, když mám doma dvě, že jo, tak to už jako to už se jako zasloužíš trošku. Ono je to pak náročný čas. Měl zjednat si nějaký pořádek, že jo, protože teďka, že jo, máš ohýbat proutek, dokud je mladý a tak, takový ty řeči, že jo. Prostě teď, když to podcením, tak se mi to pak později určitě vrátí. Musíš mít ten proutek. Ale nesmíš to asi přehnat, že jo, protože potom jako je domácí násilí, se tomu říká. Mě bude živit, starý kolo. To najít tu míru bude potom hrozně těžký. No, budu asi muset právě sám jako přeložit trošku ruku k dílu, abych zjistil, kde ta míra vůbec je, trošku si to nejdřív omlátit. A taky, no tak jako Zdeněk, asi jako ty, doufám, že prostě trochu sklidním tempo a že budu kromě teda jako času, který strávím jako s rodinou a s dcerou, na co se jako těším, tak že si třeba zahraju něco a že to nějaký hraní nebude probíhat třeba od 11 do 1 v noci a takový ty časy, kdy se k tomu teďka dostanu, což není úplně jako nejvhodnější čas, aspoň pro mě teda už jako ke hraní, nebo radši bych si někdy zahrál třeba přes den a tak, jako normálně, když vidět světlo. A tak světlo. Takže se těším, že si odpočinu a těch her teďka v posledních týdnech, jak sami víte, vyšlo strašně moc. Neuvěřitelný úplně. A já vlastně bych potřeboval nějakého kauče. Mm-hmm. To vám tak jako řeknu, že fakt prostě by taková profese měla být, kdo mi bude jako dělat v tom pořádek a bude mě nutit, abych nepřeskakoval od jedných druhý a abych se jako vždycky nestresoval tím množstvím, protože jako já se dostanu jako do stresu často i jako zábavy. Jo, že to ani nemusí souviset s prací nebo s tím, co děláme tady, ale jako mně se podaří i jako pod náporem těch her, což by mělo být jako něco super, se jako sesypat a teď jako prostě nepřeháním, něco hraju, jo, 10 minut Pure Farming, ne, to já musím ten council, tak prostě to zapnu, ne, musím k tomu, tak já zkouším to Assassina, jo, prostě ve výsledku po hodinový seanci jsem jako hrál 4 hry, každý asi 10 minut, zbytek byly nějaký loadingy a prostě pak si říkám, tak jako dobrý, jo, že když teda zalehnu v tu jednu a jdu spát, tak jako to jsem si to hezky užil dneska. To jsou... Já potřebuji někoho, kdo tam se mnou bude sedět a říkat mi, teď to hraj to, no nehraj to, nespouštěj to a tak, nestahuj to. To jsou ty hry, o kterých se dneska budeme povídat, je to jistě jako část, než je zmíněn. Máme tady Way Out, máme tady Sea of Thieves, na co jsem zapomněl, připomněte mi to. Council. Council, přesně, Council. To hrozně špatně Čechům vyslovuje. Jak se to vyslovuje? No, měl by se vyslovovat The Council. The Council. Ale jako je to takový, že když to říkáš ten Council, tak zníš jako Gobák. Který šel na koncert kapely Aerosmith a tam prostě hrál na kytaru Joe Perry. Mimo jiné, tady máme hosta, to jsem řekl Jara Plachý, kterou jsme teasovali na Facebooku a všude jinde. Je to energický rozhovor. Pohorbu. No. Jo, takhle, ty jsi se v budoucnosti, jo, už to chápu. Nebo jsme to... Ty má Sibylo. Ano, už jsme teasovali. Petr Martin McFly, Tracker, opět. Já jsem asi tak zmatený, že jsem teďka v minulosti. Ty jsi to sám tak zacikle, že? Nicméně jdeme to prodlužovat, všechno mám pevně daný, rozvrh je nastavený a my půjdeme na první téma, což bude, víme, co bude to, Way Out. O Way Out se budeme tady bavit poprvé, ale není to poprvé, co o Way Out můžete slyšet, anebo se od nás o něm něco dozvědět, protože Zdeněk připravil videorecenzi. Je to tak. Ta už vyšla před x dny. Vyšla před x dny a ještě předtím jsme měli další video, kde vlastně jsem jakoby tak nějak se vyznával z lásky k téhle hře. V každém případě, ze vlastní zkušenosti vím, že nad rámec té recenze vždycky existuje něco, co člověk chce dodat, anebo co chce třeba zdůraznit a vypíchnout z té recenze. Já jenom jako zrekapituluju, že je to teda hra, která pochází ze Skandinávie, autoři předtím udělali Brothers, je to jejich teprve druhý titul, vydávají to EA, ty ambice byly mnohem větší.
hodnocení nebo přijetí je převážně pozitivní, i když padaly tam i některé jako překvapivě nižší známky, i v těch dobrých jako nějaký třeba šestky, takže se objevila i nějaká kritika. V každém případě teda ta výjimečnost, jak asi většina diváků tuší nebo ví, spočívá v tom, že je to čistě kooperativní titul, multiplayerový, který využívá split screen i v případě, že ho budeš hrát online, a je to založený na tom, že teda prožíváš ten příběh opravdu z perspektivy obou těch hrdinů, obou těch hráčů. To samotný tobě stačilo k tomu, aby ses do té hry zamiloval, anebo, což by ne, že bych naznačil, že to je málo, ano, to mi už samotný přijde zajímavý, anebo ještě pod tím povrchem si našel další zajímavý vrstvy, které tě přesvědčily o tom, že je ta hra tak super. Ta věc, která se pojí s tím zpracováním, to znamená split screen, nutná kooperace a tak dále, to jsou samozřejmě takové ty věci, které tě nalákají. Rozhodně vyvolej minimálně nějaký zájem v tom, aby ses na to podíval, abys si to třeba i zkusil sám zahrát. Bohužel, jenom podotýkám, tahle hra není v tom předběžným takovým tom přístupu od EA na EA Access, Origin Access, v tom trialu. Vysvětluje to třeba proč to je? Možná je to kvůli tomu, že tak EA to vydává, ale není to jakoby její titul. O tom nejde, ale já si myslím, že oni aplikují čas od času tohle pravidlo na hry, které jsou kratší, které prostě jakoby jsou třeba hodně příběhový, a tady v nějakých 10 hodinách bys to de facto dohrál. Jo? Jasně, takže by ten trial musel být omezený, jako Unrevelu, ale omezený nejenom jako časově, ale omezený třeba jako fakt na prvních pár minut. Ale to je vlastně na prd, protože by si tu hru jakoby vlastně ani pořádně nevyzkoušel, jo, a už by to muselo skončit, aby ti to zase jako neodhalilo nějaký spoiler nebo prostě nějaký zvrat, teda spíš, abych to řekl takhle. Takže to jenom podotýkám, že prostě bohužel to nelze vyzkoušet. Nicméně na internetu existují videa, které zase byste neměli vidět, pokud byste to chtěli užít po té příběhové stránce. Protože ten příběh, už jsem ho zmínil několikrát, je to, co mě vlastně hrozně zaujalo v momentě, kdy jsem začal hrát. A zjistil jsem, že Way Out je skutečně hrou, která může fungovat jako hra demonstrující dospělej příběh i způsobem, jakým je to vyprávěný. Jo, že to není taková nějaká... Že není to jenom obyčejná akce o útěku z vězení. Ne, vůbec, to vlastně ani není o útěku z vězení, jako je to o útěku z vězení minimálně v té první části, ale vy z toho vězení utečete za hodinu. A půl možná. Z celkový, dejme tomu, 6,5, 7 podle toho, jak to dohraje hodinový stopáže. Jo? Takže je to tam jenom takový jako prostředek, v rámci kterého se ty dvě postavy poznají a vybudou si k sobě nějaký vztah. No a pak vlastně celý je to vyprávěný retrospektivně, částečně retrospektivně, až do bodu, kdy jako dojdete k té pauze v tom příběhu, odkud je to vyprávěný jakoby zezadu, a pak to pokračuje. Jo? Takže je to takový jako zvláštní, ale zároveň to vlastně funguje hrozně dobře a vůbec jsem neměl pocit, podobně jako třeba, já nevím, u Call of Duty, a teď to nesrovnávám jako žánrově, ale tím vyprávěním toho příběhu, že často Call of Duty skáče hrozně moc, že, jo, je to retrospektivně, pak je to do budoucna, pak je to přítomnost, pak je to jiná postava v minulosti, jiný místa a tak dále. To tady vůbec jako není, je to hrozně přehledný, je to pěkně rozdělený, jo, na nějaký kapitoly, ne nějak násilně ve smyslu toho, že by jako to ukončilo a teď konec kapitoly, ale tak jako to volně přechází. Takže je to hrozně přehledný, hrozně dobře se to hraje, hezky to plyne ten příběh a je, jak říkám, relativně dospělej. Jo, není to vlastně nic moc dětskýho ve smyslu nějakých jako jednoduchých charakterů těch postav nebo očekávaného nějakého příběhového oblouku. Jo, ten závěr je hodně překvapivý. Jo, ten úplně samotný závěr. Ty postavy jsou dost jako hluboký ve smyslu toho charakteru a vy je postupně poznáváte. Jo, buď to přímo, nepřímo, nějakýma narážkama na nějaké jejich vlastnosti nebo opravdu tím, co prožijete v té hře. Jo, a hezky to jako utváří ten pocit, který je navíc ještě korunovaný tím, že to hrajete s někým jiným. A vývojáři sami, nebo ten Joseph Fares, ten designer, lomeno libanonsko-švédský scénárista, režisér, filmář, tak jakoby upozorňovali dopředu, že by bylo docela fajn, kdybyste to hráli s někým, koho znáte, kdo je váš kamarád, jo, kterýmu třeba důvěřujete, nebo se kterým jste schopný dojít k nějakému kompromisu a podobně, protože i ty postavy musí na sebe takhle reagovat. Jo, takže tohle jsou asi ty prvky a věci, které mě na té hře vlastně hrozně baví, s tím, že některý jsem viděl od začátku, jo, ještě předtím, než jsem začal hrát, a některý jsem odhalil krátce po té, co jsem vypustil. Zastal jsem se tak u toho, řekněme, aspektu té kooperace, protože na tomto celý samozřejmě stojí. A mě by zajímalo, už jsem měl možnost linku hrát za obě ty postavy a jak se liší ta jejich linka, je to takový třeba nějaký drastický rozdíl. Samozřejmě v nějakém momentu se ty postavy potkají, mi to jasný, že v tom prostředí se prostě musí setkat, ale jsou ty jejich cesty natolik odlišné, že se vyplatí je vystřídat a vyzkoušet si tu hru trošku jiného pohledu. Hele, jako v zásadě bych řekl, že ani tolik ne, protože to by není úplně
přesně dáno nebo řečeno, když použiju jednu z těch misí, která byla vidět v videích, které ukazovali vývojáři předtím, a nebudu nějak extra konkrétní, ale mise v prádelně, tak ono tam není jako napsáno, že ty, Leo, musíš být ten v tom vozíku a ty, Vincente, seš ty, kdo ten vozík tlačí. Jasně. To je jedno. Prostě když tam vleze první ten, nebo se dohodne to, že to bude ten, tak je to jedno. Jo? A vlastně, to je vlastně dobře, že? Je to dobře. A ty postavy se na těch místech čas od času trochu od sebe vzdálej, ale fakt záleží na tom, jestli jako zrovna při tom tvým konkrétním hraní se ty rozhodl doleva a ten druhý doprava, nebo naopak. Jo? A je tam jenom minimum pasáží, kde je to jakoby předem daný. Jo, kde jakoby předem ty musíš prostě plnit nějakou roli, kterou ti ty vývojáři dali. Ale v zásadě ta hra nabízí poměrně velkou volnost a proto možná bych řekl, že tam není zas až tak silný prvek té jakoby znovuhratelnosti. Jo? Protože skutečně ty postavy nemají zas až tak odlišný dojem z té hry nebo nějaký zážitek, jo, z toho, co dělali. Jo, a takže čistě formálně za to si ty tu postavu mohl vybrat, nebo ten, kdo tu hru zahajuje, je jednou z těch postav. Když my narážím samozřejmě na to, že tu hru můžeš teda sdílet i s někým, kdo ji nemá, tak si to představuji, jestli třeba ten, kdo je ten majitel té hry, a když hraje online, jestli je předepsaný vlastně, kterou tou postavou je. Taková operace začíná už v tom výběru té postavy, že se musíte dohodnout. Protože on to celý začíná jakoby v té pauze v tom příběhu, jak už jsem říkal, to je ty dvě postavy sedí v letadle. A ještě než se ta hra pustí, tak ty tam vidíš, jak tam sedí v tom letadle, to letadlo jako letí, je to taková statická scéna jako udělaná. Už přímo v engineu té hry a ty si prostě můžeš přečíst, co je ten, který zač, jakou má charakteristiku, jo, za co třeba jde sedět, nebo jaký jsou nějaký jeho hlavní charakterový rysy a vybrat si to. Jo, takže vlastně to spárování těch hráčů, a to tady jako jsme to nezmínili, ale myslím, že je to docela zřejmá věc, to, že jeden tu hru může vlastnit, nebo respektive musí vlastnit a ten druhý ji vlastně nemusí, tak to spárování funguje tak, že vlastně oba si stáhnou úplně stejnou verzi, jo, akorát jeden k ní má přístup a druhý ne. A vlastně ten, kdo tu hru vlastní, tak toho hráče pozve a pak vlastně se objevíte, jako já nevím, na začátku zápasu ve FIFA a volíte domácí nebo venkovní stranu, jo? Takže si sami pak prostě zvolíte a pak teprve, až máte zvolenou, tak tu hru odstartujete. I když to asi popírá nějakou tu základní filozofii, to je mi jasný, přesto to asi leckoho napadlo, dovedeš si představit, že by si tu hru hrál s AIčkem, jakoby, že by tu druhou postavu ovládal počítač? Předpokládám a chápu, že by to do značné míry ovlivnilo ten zážitek. Přesto si tuhle otázku asi někdo položil, podobně jako u Brothers si tehdy lidi říkali, proč to naopak nemůžu hrát na dvou ovladačích, proč je to vlastně jasně hra pro jednoho na dvě analogové páčky. Já ti upřímně nevím, myslím si, že tam zrovna ty postavy nedělají nic, co by nešlo naprogramovat, nebo co by prostě nešlo naskriptovat té umělé inteligence, aby to dělalo. By to asi ochudilo ten zážitek. Hele, těžko říct, no. Ty jakoby toho druhýho, tam potřebuješ prostě v momentech, kdy ti má jakoby nějakým způsobem pomoct, ať už z brindy, anebo prostě pomoc v rámci řešení nějaký logický hádanky. Jo, když vezmu příklad, dobře, prádelna, to už jsme jakoby tak nějak zmínili, příklad, kdy se snažíte od někud utíct a jsou tam nepřátelé v podobě nějakých policistů, tak se rozhodnete, jsou tam dva a stojí od sebe někde za nějakým kamenem, před nějakým kamenem z vašeho pohledu a vy se rozhodnete prostě obejít každý z jedné strany, nějakým způsobem načasovat to, že prostě na ně skočíte. Jo? Tak v tomhle momentě by to prostě muselo nějak jakoby fungovat, ale tohle jsme viděli v Call of Duty Modern Warfare, že jo, jako vezmu si toho vpravo a napočítám do tří a ty vem toho vlevo, jo. Takže to jsou takovýhle věci, kde by asi to fungovalo. Těžko říct. No, mi spíš o to, jestli by tě ta hra bavila asi tolik, jo, když by si ji nehrál s tím kámošem, že vždycky říkáme, že jo, v kooperaci je prostě v podstatě všechno lepší. Asi by to bylo takový trochu možná jako kostrbatější a třeba bys musel některé pasáže víckrát opakovat nebo opakovat vůbec, ale asi jako by to bylo stejný ten zážitek nebo hodně podobný, jo, bych řekl. Jo, ta vrstva toho společného hraní nebo té kooperace, té komunikace těch dvou živých hráčů mezi sebou je jako neodiskutovatelná, ale pořád je tam ten příběh, pořád je tam spousta zajímavých herních mechanismů a vlastně pořád se v té hře děje něco nového, což je vlastně jako fajn a to by fungovalo i s umělou inteligencí, ale jako nebyl to záměr. Takže to je právě to, co mě zajímá, protože jsi říkal 7 až 10 hodin hraní, což je docela, řekněme, standardní doba dneska u příběhové hry, ale jaká je to vlastně ta struktura té hratelnosti? Je to nějaká řada akčních scén a puzzlů, nebo víš, jak je tam nepoměr? Tady těch složek. Jako lidi tomu vyčítají to, že ta hra je založená z velké části na quick time eventech. Jo, nemusí to být nutně jenom quick time eventy v podobě toho, že musíš mačkat sekvenci nějakých tlačítek podle toho, jak to ta hra ukazuje, ale jsou tam věci, kdy prostě jako společně s tou postavou, já nevím, když tam
lezete po nějaký šachtě, jste zapřený zádama, tak musíte jako načasovat to, kdy jako uděláte ten krok po té zdi směrem nahoru, jo, a takovýhle jako věci, jo, nebo já nevím, co tam ještě, můžete si zahrát na banjo a vyklikávat jak v nějakém rock bandu nebo v něčem prostě tlačítka. Takže jako lidi to tomu vyčítají, ale v zásadě mě to jako vůbec nevadí, protože těch činností, které jakoby na základě různě vytvořených quicktime eventů děláte, je v té hře hrozně moc. Je tam celá řada takových jako miniher, právě typu hraní na banjo, házení podkov na nějaký kolík nebo hraní baseballu a tak dále, který vlastně slouží k takovému jako soupeření mezi těma hráčema, protože jinak jako k příběhu vůbec nejsou. Jo, takže vždycky má nějaký skóre, jo, vždycky se jako započítá to lepší a ten druhý se ho snaží nějak jako pokořit. Je to taková jako taková oddychovka nebo věc, která ti malinko od toho příběhu odtlačí pryč, ale všechno je hezky zpracovaný a vždycky to má nějaký nápad. Jo, takže v zásadě těch činností, které tam děláš, je fakt opravdu celá řada. Ty příběhové se zas až tolik neopakujou, takže vždycky je to něco nového. No a ta akční složka, kde jako skutečně máš zbraň a střílíš, je tam taky zastoupená, ale není úplně stěžejní a není vlastně úplně jako dobře zpracovaná. Mm-hmm. Je to spíš takový jako nutný zlo, i když to je možná silnej ode mě jako silná proklamace nebo silný výraz, není to nutný zlo, ale je vidět, že ta hra jako není akční hrou. Mm-hmm. Mě ještě napadlo v té souvislosti, že teda sleduješ vlastně neustále obě ty postavy současně. Mm. Jestli máš jako hráč, který ovládá jenom jednu z těch dvou postav, možnost nebo kapacitu se vůbec jako na to dění soustředit na té druhé obrazovce, nebo to prostě jenom jako slouží pro ten prožitek a pro tu možnost, že se tam teda můžeš podívat vlastně, když chceš, nebo když jako pocítíš tu potřebu. No, narážíš tím částečně i na nějakou kritiku nebo nějaký negativní věci, které k tomu mám, nestíháš to, což by samo sobě nevadilo vůbec, jo, protože pak tam vznikají ty momenty, kdy ti člověk, který hraje s tebou, vlastně říká, co 10 cm od toho, kam se zdíval, vlastně prožil, tak to je jako fajn. Ale pojí se s tím kritika v tom ohledu, že třeba se tohleto různě divně přelíná třeba při dialozích. Jo, že když ve stejný čas obě postavy s někým mluvěj, tak to vždycky zesílí zvuk toho, kdo začal mluvit jako první. Myslím na to, že to třeba není tvoje postava. Jo, já bych si měl představit, že pokud to hráš online, offline ne, nebo jakoby na gauči, tak jako OK, ale že to hráš online, že prostě vždycky u sebe slyšíš ten tvůj hlas, ale tak to není. Jo, takže často prostě najednou jako ty slyšíš dialog z té druhé strany, teď si čteš titulky u toho tvýho, abys tak nějak aspoň jako věděl, přeskakuješ očima a to jsou momenty, kdy jsem si říkal, že to není úplně jako dořešený. Jo, takže tohle tam jakoby je, no a v těch akčních pasážích to nestíháš vůbec, protože jak už jsem říkal, jsou to většinou quick time eventy nebo nějaký věci na načasování, na čas. Jo, takže jakoby se soustředíš na to svoje, abys to nepokazil a ten druhej dělá něco, co ti pak musí říct. A jak moc ten svět poskytuje ti volnost, jak moc se ty postavy vůbec vzdálí v momentech, teda, kdy nejsou pospolu? Jako je to, že jsem v podstatě od cimru vedle, o pár metrů vedle, anebo jsem v obrovském komplexu úplně třeba na jiném patře? No, nejsou daleko od sebe. Většinou jsou hodně blízko a většinou si jakoby přímo pomáhají nebo přímo na sebe interagují. Sice třeba přes nějakou vzdálenost, jakože já nevím, v nějaký stodole potřebuješ upravit auto, aby se dostal na druhou stranu pneumatikám, tak ten druhej, nebo tak ten jeden se pověsí na nějaký hák a ten druhej řetězem ten hák posouvá, jo, třeba takovýmhle způsobem, nebo já nevím, potřebuješ se dostat přes nějakou velkou halu, kde dole je nějaký člověk, který ví, kde vy jste, střílí po tobě, ale je tam zase nějaký posuvný mechanismus, který ti slouží jako štít a ten jeden ho ovládá a ten druhý za ním skrčeně pokračuje. Jo. Takže většinou jakoby je to takhle hodně přímo. Někdy samozřejmě vás jakoby dělí zeď, někdy vás dělí nějaká překážka, jo, kterou se snažíte nějakým způsobem obejít, najít nějakou možnost, jak se jakoby spojit mimo tu překážku, typicky třeba v tom vězení, že nemůžeš projít s kovovým předmětem přes kovový nějaký ten rám, nebo ten rám, který tě odhalí. A tak proto jeden už projde bez toho kovového předmětu, najde nějakou možnost, jak si ten předmět podat nějakou dírou ve zdi, tak si to podáte. Jo, takže, ale jako není to, že by byli prostě navzájem někde jako vzdálený od sebe, strašně daleko a dělali každý něco jiného. Ta hra se jmenuje Divinity a to není tohle. Zdeňku, ještě předtím, než to uzavřeme pro diváky, kteří neviděli tvoji separátní recenzi, je tady fakt něco, co by si ještě vypíchnul, co se ti nelíbilo? Nad rámec tohohle toho různého přelívání těch dialogů, tak jsou to občas trošku méně zřetelný jakoby instrukce k tomu, co máš vlastně dělat, což jako na jednu stranu nemůže být chyba, je to spíš jako záměr asi vývojářů, aby jako se u toho úplně nenudil, na druhou stranu někdy to je fakt jako
nezřejmý, jo? Takže jakoby fakt přemýšlíš a pak říkáš aha, jo? Takže tohleto, což je taková chyba na půl, někdy mi přišlo, že ty postavy se tak jako různě zasekávají o nějaký věci, jo? Není to úplně odladěný nebo úplně jako intuitivní v tom ohledu, že prostě si někdy myslíš, že třeba vůbec nemůžeš jít, protože se tam někde zaseknul, ale pak zjistíš, že jako jo. Jo, takže takovýhle jako spíš jako technicko-designerský občas jako škobrtnance, nebo jak to říct, ale v zásadě jinak ta hra v mých očích chybu nemá, protože já jsem neočekával od adventury nebo od nějaký takovýhle jako akčnější adventury založený na kooperaci něco jiného, než co jsem dostal, a jsem hrozně, jak říkám, potěšený tím příběhem, který je prostě dobrý, já si na příběhy potrpím a proto u mě vždycky bude hra, na kterou si jako vzpomenu skrz ten příběh a skrz to, že se mi to vlastně hrálo hodně dobře. Hráli jsme to ve dvou lidech, vlastně v různých dvou lidech jsem to různě zkoušel s různýma lidma hrát a vždycky ten dojem z toho byl fajn. Takže pokud jste to nehráli, pokud si to chcete vyzkoušet, chcete to zahrát, tak vám to doporučuju. Moje recenze, kterou jste mohli vidět na našem kanále, tak tam ta hra dostala 9 z 10, takže to samo o sobě určitě něco musí znamenat, ale jediný co, tak pokud neumíte anglicky, tak by to bylo blbý, protože ta hra nemá překlad. Super, takže super. Tak a jdeme na další část. Protože jsem teďka hodně dlouho mluvil, tak už to jenom tady zase uvedu, další naše téma, a pak to víceméně přenechám, nebo tak nějak přispěju v závěru. Povídat si totiž budeme o hře Sea of Thieves, jejíž plnou verzi jsme si mohli zahrát, všichni tři jsme dostali kód, klíč, tímto samozřejmě děkujeme směrem do Microsoftu. A teď se pojďme podívat na to, jaká ta hra je. My jsme si ji tak nějak vyzkoušeli v té beta verzi a teď ta plná verze. Tak měli jsme nějaké očekávání, měli jsme nějaké představy, jak se střetnuli s realitou, Petře. Hele, já jsem od té bety čekal trošku větší, samozřejmě nějaký posun v mnoha ohledech. Začneme úplně na začátku. Když zapneš Sea of Thieves, tak je to hra, která má téměř geniální pro někoho možná nastírací onboarding v tom smyslu, že ta hra ti jako reálně nic moc neřekne. Ten tutoriál je fajnový v tom, že si sněsi banán, vytáhni zbraň, otevři mapu a to je konec. Je to jakoby pro mě reálný sandbox. Sea of Thieves to mě ukázalo, že je reálná sandbox hra. Bohužel, to, co jsem se myslel, nebo co jsem trošku spíš doufal, že se z té bety změní, což je spíš s ohledem mrknutí směrem obsahu, tak to se nestalo, protože vlastně ta beta pro mě nastínila nějaký krok, který je pevně daný. To, co se ukázalo, že bude fungovat, což je taková ta core loop, jak se tomu říká, ta smyčka základní, což je to, co ty děláš v té hře reálně, to úplný jádro. Což je typicky, máš kamaráda, hraješ sám, vezmeš loď, vezmeš si nějakou výpravu, chytneš poklad, odvezeš ho, prodáš. Že to samozřejmě ve hře bude, to mají zmáknutý, ale že tam bude ještě něco navíc. To bude mít trošku větší nějaký význam v tom ohledu, co ti to přináší do té hratelnosti. A to se pro mě ukázalo, že z hlediska nějakého reálného malého množství hodin, který jsem nahrál, není tak úplně pravda. Přestože samozřejmě množství těch výprav se trošku rozrostlo a ta jejich typologie je taky trošku jiná, Mírka ještě doplní velmi rychle. Tak reálně pro mě Sea of Thieves tady tomu ohledu nenabízí nic moc. Jako pro mě je to teďka spíš platforma, která si myslím, že se může třeba do roka rozrůst velmi dobře, stejně jako třeba No Man's Sky, která taky vyšla hra oholená vlastně na úplný základ, ale ukázalo se, že teďka třeba v té době, to je rok po vydání, možná trošičku díl, už bopná obsahem a už se z ní stála velká plnohodnotná hra. Už v těch uplynulých měsících, že, nebo půl rok zpátky, že, dva obří updaty, a ty přibyly tam spousta, že, věcí, stavba vlastního dopravního prostředku, ano. Pozemního základu. Teďka oznáme velký update a to podle mě to samé se bude dít i se Sea of Thieves, protože ta hra má podle mě skvělý potenciál v tom se rozrůstat, co se týká obsahu. Jo, v tuhle chvíli pro mě nabízí nic moc extra, plus je plná řady takových podivných věcí. Mě třeba strašně vytáčí, mě nevadí ten obsah samotný a jeho množství. To, že by si tam třeba měl málo výprav, málo ostrovů, to všechno mi stačí, to je víc než dost na x hodin hraní. Problém je ten, že to všechno to samé, to znamená přijdeš na ostrov, kde jsou nějaký kostlivci, což je reálně to jediné, co ty potkáváš, s velmi bídnou nějakou umělou inteligencí. A zase si zabiješ kostlivce, vezmeš poklad a utíkáš zpátky. Mně to prostě nestačí, já si třeba dokážu představit, že bych já, když bych si zahrál s jedním člověkem, se pak k tomu samému vracel s jinýma lidma. Víš, jakože ta znovu konzumace toho obsahu tady pro mě paradoxně nepřipadá v úvahu. K tomu víš? Do jistý míry vracíš i tak, protože ta výprava se může jmenovat jinak. Ale vrací se ale pořád místo. Je to výprava za pokladem, nebo obchodní výprava, nebo výprava za jejímž cílem je jasně. Zabít nějakého toho. Jasně, prostě. To jsou vlastně, že ty přijímáš od těch jednotlivých jakoby guild, kteří nachází na těch ostrovech. Což reálně taky je to jakoby jenom to samý zamaskování do trošku jiného hávu, což mě tady to dělá problém a to je pro mě v případě Sea of Thieves asi největší takový postrach, protože mně se líbila ta hratelnost samotná, jsme to hráli společně, tak to ovládání té lodi je skvělý, to pořád prostě to funguje dobře i tady, i když to hraješ sám, tak je to vlastně docela dobrý, ale samozřejmě ten potenciál to využívá maximálně ve dvou a více lidech. Bohužel všechno kolem je pro mě naprosto fádní a vlastně
Já se tak tady myslím teda takovou vracím, když si porovnáš třeba porovnání do povídání z E3 představovačku, kde byl takový vtipný komentář, kde vlastně ty postavy ještě v tom původním videu proplouvají tou vodou a říkají, tady bude nějaký poklad, až ho tam nadizajnujeme, a pak se ukáže, že povídání tam fakt není, protože ještě nedizajnovali, protože prostě ten obsah tam chybí v mnoha ohledech. Tak je to takový trošku zklamání. A třeba i ten Kraken, který tak jsme se všichni těšili, že ještě prostě chytne Kraken a vyhodí tě z lodi, tak se ukázalo, že tam chapadla, který trčí z vody, ale bez nějakého reálného těla nebo pod tou hladinou. Takže pro mě bohužel Sea of Thieves momentálně nenaplněný sen, no, ačkoliv si myslím, že má skvělý potenciál, bude mít dobrou budoucnost, protože se ukázalo, že je to nejprodávanější nová značka Microsoftu vůbec, že jo, což na této generaci. Na této generaci konzolí, což je samozřejmě hezký. Ono bohužel těch jako reálných nových značek moc nebylo, takže nakolik lichotivý projekt to je těžko říct. Nicméně, ale prodává se to opravdu dobře. No. Dá se to fakt dobře. Nicméně, Jirko, ty jsi byl mnohem víc značený, nebo mnohem víc porovnání se mnou, mnohem víc značený ze Sea of Thieves s tím, jak jsi hrál s přibývajícím časem. Jak to teda máš? Asi jsem byl v nějakém smyslu jako schovývavější, to je jako pravda, ale to zase nevylučuje to, že bych jako nemohl podepsat všechno to, co jsi říkal. Jako u mě se dostavilo taky určitý zklamání. Při jako, nebo po pár hodinách hraní té plné verze v tom ohledu, že jsem po té beta verzi prostě doufal, že ta beta je mnohem jako že nereprezentuje prostě tak věrně vlastně tu finální podobu té hry. Já jsem myslel, že ten obsah, ta omáčka, že to bude mnohem pestřejší, mnohem hlubší, že tam bude mnohem lepší výběr. Jasně. A v tomhle mě zaskočilo, že ta plná verze si té betě jako nápadně prostě podobala. No. Hele, mluví se mi jako o tom docela prostě jako obtížně, protože cítím, že je to nějaký projekt, kterýmu bych se chtěl ještě jakoby věnovat tomu titulu, jo. Z části i pro to, co si řekl ty, taky jako tam větřím prostě obrovský potenciál. Prostě může to být jedna z her, která může jako přerůst tohleto tlamčovou podobu. Z druhé strany, asi jako nějaká přílišná skovývavost by nebyla na místě v tom ohledu, že ta hra jako nebyla ve vývoji rok, dva, ale prostě celý leta. A ta kardinální otázka je jako pochopitelně, co se tam teda takových let jako dělalo, protože když se podíváš na ty 4 roky starý videa, tak už ty vypadají takhle jako výborně, nebo vlastně. Jako to základní tam funguje, nebo velice podobně. A by člověk myslel, že samozřejmě to prostředí, já to nepodceňuju, že ty mechanismy vytvoří ten svět, že to trvá, ale myslel jsem, že větší část toho vývoje teda spolikala ta práce na těch jednotlivých misích a ty jsou pro mě... No ty jsou prostě opakující se to, jako tady neřeknu teď nic novýho, nebo nic, co bys neřekl ty, nebo netvrdí nějaký jiný jako zdroje, média. Ale já myslím, já jsem často takový jako háklivý na to, když lidi mluví o tom, že něco ve hře není a oni by tam chtěli mít. Protože ale to je často takový nefér. To je takový jako... neférový. Na druhou stranu, jako já fakt nerozumím tomu, proč v té hře prostě není třeba jakýkoliv progres tvojí postavy. No, jasně. To je prostě třeba věc, která by to určitě jako ozvláštnila, nebo co ozvláštnila? Dala by ti tu motivaci to vlastně jakoby hrát dál, nebo progres té lodi, vylepšování té lodi. Není přece jako... Tak tam je takový jakoby ten jenom zastoupený tou estetickou stránkou. Estetickou stránkou. Přesně tak, jako já tomu rozumím, aby to jako třeba nebylo jako nevýhodný pro lidi, kteří se jako dostanou poprvé. To by mělo a do nějaký míry třeba řešit matchmaking, budiš, ale já se nechci úplně pouštět prostě do toho, co by tam mělo být a není to tam, ale fakt si myslím, že té hře opravdu chybí nějaký progres. Jo, že vlastně vyjádřený jenom nějakým způsobem lepší páskou přes oko nebo zlatou zbraní nebo prostě to koupíš je, je jako hrozně málo. Tohle funguje v kompetitivních hrách typu Counter-Strike a podobně, protože prostě je to jenom jako přívěšek k něčemu, co není jádro té hry, ale tady fakt mně přijde, že vlastně ty velmi rychle postrádáš jakoukoliv motivaci hrát dál, jako máš víc peněz, OK, dobře, tak si koupíš nějaký jako složitější úkoly, které ale vlastně nejsou složitější, jsou úplně stejný, jo, a to je prostě to, co postrádám a to, co si myslím, že je opravdu jako největší slabina té hry. Možná je to prostě částečně daný tím, že je to trochu casual věc, jo, že to opravdu má být určený i pro prostě malé děti, a to nemyslím nějak pejorativně, jo, že prostě pro celou rodinu, anebo naopak jakoby pro odrostlý hráče, který už třeba ani moc nehrajou, ale chtějí si naopak třeba zahrát s dětma. To tak jako rozpolte, jako mě není úplně jasný, jako co to reálně z toho jako chce být. Tady to já jako rozumím, že to asi není jasně ukotvený, ale dokážu si představit, jako, že to je hra, která jako oslovuje i třeba nehráče, nebo ne ty typický hráče. Zase nechci tím jako omlouvat nějaký jako nedostatky nebo chyby, asi částečně jako je to daný tím, že mně se jako opravdu líbí ten svět, jo. Mě to přijde prostě uchvatný na pohled, jako říkal jsem prostě Zdeňkovi, že ta kvalita toho vizuálního zpracování, to je prostě skoro
pixel light quality, jak se říká, opravdu to připomíná prostě rozpojem nebo jako herní obdobu animovaných filmů. Není to jenom o té technické preciznosti, ale i o té stylizaci, která mi přijde jako kouzelná, efekty počasí, voda, prostě nejen to samotné moře, ale skvělá, i to, jak se přelejvá to na tu palubu. Jako druhým dechem, promiň, jsem dodával, že to Jirka jakoby nehrál ještě na počítači, kde je to ještě ještě. Tak upřímně, ještě oproti i tomu Xboxu One X, ještě o trochu lepší. Jo, to samozřejmě věřím, ale prostě moc hezky se na to kouká a jako i se mi do těch kulis moc hezky jakoby pronikalo. A vlastně jsem jako zklamalý právě tím, že třeba tento pronikání není jako hlubší, jo? Nebo že prostě, no tak jak se někde psalo, že? Nebo jak jsem jakoby tweetoval, je to prostě jako... Zdá se během prvních minut, že se před tebou rozprostírá oceán možností a pak vlastně zjistíš, že je hrozně jako mělký. To je přesně ono. A to je jakoby hrozná jako škoda, protože ty vlastně, nebo já jsem z toho měl takový pocit a možná to je taky daný, jak jsem právě říkal, že jsem možná pozitivně naladěný než vy, že v tom nehraje tolik roli racionálno, ale srdce, protože já jsem jako pořád v tom tu zábavu jako hledal a chtěl najít. A ne, že bych ji tam nikdy nenacházel, ale spíš jsem tomu furt dával tu šanci, protože pro mě bylo radostí v tom světě bejt. To navzdory tomu, že jsem prostě ty průběžně výhrady měl i třeba jako, já nevím, k velikosti toho světa, a teď nejde jenom k té vodní ploše, protože jasně, tak ta je velká, ta má být velká, ale když si to porovnám i prostě se staršíma hrama podobného ražení, tak dejme tomu Black Flag nebo teďka prostě toho Rouga, co hrajou, tak by si představil, že třeba to těch ostrovů by tam mělo být ještě víc, jo? Že by měly být jako rozlohou větší, že bych chtěl na ten ostrov jako vylíst, jo? A abych z jednoho břehu neviděl na druhý, jo? Nebo abych viděl třeba celou šíři toho ostrova až v momentu, kdy vystoupám třeba na nějakou horu vysokou, jo? Jako takový zažívat ty robinsonský pocity, jo? Nebo by na to měly být navalený nějaký skutečný třeba survival prvky, který by to zase oživili. To je to, o čem jsem já často mluvil, nějaký RPG element, to stejný bitvy, jo? Třeba já jsem neměl tu motivaci vůbec se s někým jako mlátit na té vodě. Přesto ty souboje jsou udělané dobře, můžeš prostě střílet a tak dál, můžete různě manévrovat, to je to sranda, ale proč? Proč bych to měl dělat? To je to, mě ta hra k tomu vůbec žádným způsobem nemotivuje, na to šlo nenutí. Jako jasně, řekli si, že třeba tím výsledkem nic moc jakoby není a přitom ten souboj jako ne, že by nebyl zábavný, ale je to úplně takový jako nevyspytatelný, neohrabaný. Jo, a pak už prostě zjistíš, že sice to třeba je hezký, ale vzalo to nějaký čas a výsledkem toho tvýho úsilí, kromě toho, že se třeba pobavil a že to bylo hezký, že jste spolu zažili nějakou prostě akci, když možná to je možná to, co oni ty DRA jako chtěli od toho výsledku. Ale říkám, vrátím to zpátky, strávíš s tím 40 minut, potopíš nějakou loď nebo rozstřílíš nějakou loď a přestaneš na ní, nebo taky ne, přestaneš na ní a zjistíš, že prostě oni nemají nic. Nemají nic. Prostě nemají tam žádný poklad. A výsledkem je jenom to, že jsi se jako zastřílel, ale vlastně bez nějakého výsledku. A jako já si fakt upřímně nemyslím, že by lidi byli nastaveni na to, že chtějí něco jako bez nějakého hmatatelného výsledku, zvlášť ve videohrách, prostě dělat. Já si taky myslím. Jo? A to je to, co mě vlastně jako mrzí. Takže to není o tom, že bych tu hru chtěl a priori schazovat, nebo že bych v ní jako nechtěl trávit čas. Naopak, ale já ho tam prostě, tu zábavu, ten element tam prostě nenacházím. Já to úplně chápu. Mě na tom třeba překvapilo to, že jsem to přirovnal k tomu Star Treku Bridge Crew právě kvůli té kooperaci a posádka, i když jedno je na vodě a druhý ve vesmíru, kde tam mi na začátku přišlo u Sea of Thieves a to samozřejmě trvá jako hroznou výhodou to, že v tom Bridge Crew se nemůžu zvednout ani z té židle, jo? Nemůžu se projít ani po tom můstku svobodně. Jasně, na to špak, abych jako šel na jinou loď nebo podnik výsadek. To mi tady přišlo jako strašně osvobozující a super. Najednou jsem jako z toho měl takový plnohodnotnější pocit. A z druhé strany musím teda dodat, že prostě ta určitá svázanost, která se na jednu stranu u Bridge Crew projevila teda tím nemožností pohybu, ale z druhé strany pozitivně se projevila na tom, že je to teda nějaký jako nějaký mise, nějaký příběh, že to vede od někud někam a ty máš pocit, že jako plníš něco, co tě někam dovede. To byla jakoby silná stránka toho Bridge Crew a tady vlastně tím, že to nemá nějaký jakoby rámec. Aha. No. A tím rámcem opravdu nemyslím ty jednotlivé mise, které jsou téměř na úrovni nějakých vedlejších aktivit, tak je prostě strašně jako obtížný říct si, jako proč to teda hraju. Já to jako hraju podobně jako třeba ty farmingy prostě pro ten pocit, relaxační jasně. pocit, jo? Takový ten, jako, že mě baví přeplout z ostrova na ostrov, mě to baví právě solo, možná i v tom spočíval to, proč jsem vám tehdy psal, mě to snad samotného chvíle mě baví víc, protože jsem měl takovou tu jako větší výzvu, nebo že jsem si fakt přišel, jako jsem ten, já nevím, Jack Sparrow, ještě než nabere posádku, jo, ten osamělej mořský vlk, který jako se může spolehnout jenom sám na sebe a chtěl jsem jako přesně tam bláznit a mapu a stíhat to. Ale
je mi naprosto jasný, že tohle není jako objektivní nějaký pozitivum a už vůbec to není jako univerzálně přenosný na kohokoliv. To jako to, je prostě individuální, jak to budeš. Já jsem za sebe rád taky, že se mi více mě potvrdilo to, že Sea of Thieves se dá docela dobře hrát i jako jedinec. Nemusí být nutně součástí nějaký party, aby se tu hru docela dobře užil. Protože ono reálně ten zážitek není o nic větší, když hraješ s někým jiným. Přesně z ty důvody, které jsme se teďka právě bavili. Jo, okay, máš tam ty lidi, se kterými si povídáš, jo, trošku větší. A první hodinu poznáš ty aktivity, které můžeš s těma lidma dělat, jako vystřelování z děl, jako jsou ty malý blbosti. Ale se spolu poblet. Párkrát se ožereš, poblejš si, nablejš si na hlavu všude, nablejš si na barmana. Něco, a prostě, ale to je aktivita, já nevím, třeba na první hodinu hraní, když to ještě poznáváš, no, a pak už to jako přejde. A pak se zase to sklouzne k tomu samému, kde, o čem jsme se teďka bavili, a dostaneš se k tomu, že v té hře reálně není. Až už jsme se o tom nechtěli bavit, co tam není, ale bohužel také není tam žádný systém progrese, žádný větší lore, hlubší, který by proplýval ten samotný svět. OK, to PvPčko má asi nějaký smysl, teďka se samozřejmě ukázalo, že zrovna dneska je, se předpokládá, že by nějaký Twitcher, nějaký streamer mohl mít ten první pirátskou legendu, svůj jakoby rank nějaký. Jo, což je určitě jakoby pěkný cíl, ale zároveň není to nic extra, kvůli čemu jsi musel nějak snažit. Tvůj život to v té hře zázračně nezmění, nezlepší. A ta komunita tě nebude vnímat o nic líp, než tě vnímá teďka. Kluci, jsou ještě nějaké věci, které jste v té hře zažili, které by my jsme třeba kdysi neznali z bety, nějaké věci? Jako... Hele, jako jsou tam věci, které v té betě nebyly, to je pravda, ale skoro uvažuji o tom, jestli jako tohleto povídání jako neodročit na příště a nevrátit se k tomu prostřednictvím nějakého jenom jako samostatného videa, možná, prostě, možná, kde bychom třeba takovýhle momenty zachytili, protože asi v tuhle chvíli bych ani nechtěl, aby to suplovalo recenzi. A já asi nemám v tuhle chvíli, jako co bych tomu dodal. No. Jako já ještě chci strávit nějaký čas, ale nemůžu skrýt nějaké jako zklamání. Asi je to daný tím obrovským kontrastem mezi tou technickou precizností a určitou jako obsahovou vyprázdněností, což je vždycky, když jsou něco je takhle nevyváženého, tak tě to jako zaskočí do té míry, že vlastně to díl trvá, než si k tomu jako uděláš vztah nějaký. No. Já myslím, že všechno bylo řečeno. Ještě se k tomu vrátíme, Sea of Thieves, zahrajeme si to ještě jednou a nějak zkusíme rozklíčovat, o čem vlastně ta hra je, proč je taková a co si o ní myslíme, takže určitě to vyjde ještě jako nějaký samostatný video na našem kanále, určitě sledujte. My si teď od našeho povídání dáme krátkou pauzu, protože si dáme rozhovor s Jarou Plachým z Amanity a pak se zase pustíme do dalšího povídání o hrách, takže jdeme na rozhovor. Jak jsme slibovali už v úvodu, i dnes vás neochudíme o milého hosta a tím je Jára Plachý ze studia Amanita Design. Ahoj Jára. Zdravím. Ahoj. Měli jsme tady před tímhletím natáčením takový krátký povídání, jak bychom vlastně Járu měli správně představit a uvést. Já jsem se ptal, jestli ho mám představit jako grafika, pak tady padlo slovo výtvarník, ale mohlo by tady padnout taky kreslíř, animátor, filmář, ty sám si navrhoval herní vývojář, si prostě dalším renesančním člověkem, který se ocitl v našem studiu a zahambuje nás, řekl bych, svojí schopností věnovat se tolika oborům současně, ale jak se ty sám cítíš hlavně, nebo čím se cítíš být? Tak čím se cítím být, teda dotaz. No tak asi ten herní vývojář a tam dělám i tu animaci, to výtvarno, občas i ten komiks, a takže ono se to tak všechno zběhlo, ať si u těch her, zkrátka no. Lidi, kteří hrají hry od Amanity, tak vlastně můžou říct, že tě znají. Ale myslím si, že často za všemi těmi obrázky a krásnými animacemi a tak dále bývají tváře lidí, kteří nejsou až tak známí. Mohl by si třeba našim divákům jenom na úvod říct třeba, co jsi studoval a vlastně jakým způsobem ses k tomu hernímu vývoji přes to své umění umělecký vlastně dostal? No jak jsem se k tomu dostal, tak jak tady padlo, dělám různé věci a studoval jsem teda animovaný film na výšce a zkrátka, když kluci v Amanitě dělali machinárium, tak hledal někoho takový drobný pomocný práce a jelikož to dělali v programu Flash, v kterém jsem já dělal a za tolik lidí v tom nedělalo, tak jsem se prostě jako nesedali dohromady. No a potom, když přišlo na to, že bych měl dělat diplomku a co bych tak mohl dělat, tak mě napadlo dělat hru a tak jsem to jako tak Kubu Dvorskýmu navrhnul a on to jako řekl, že to je dobrý nápad a tak vznikla ta moje první hra Botanikula zkrátka. No. Tak... Kde jsi čerpal inspiraci na Botanikulu? A vlastně vůbec, jako obecně, protože tvoje práce je vždycky tak jakoby hrozně osobitá, hrozně taková jako jiná, když to tak řeknu. Tak kde je ten zdroj inspirace?
To jsou ty další otázky, no já jsem si říkal, že bychom měli to připravit. Zkrátka je to takový strašně jako, jak to říct, emotivní, jako je to takový jako intuitivní. Zkrátka nemám tak, že bych jako brouzdal Prahu a jako to na mě nějak působilo nebo tak. Nicméně je to spíš, že člověk hledá nějaký téma a má třeba nějakou náladu. Tak třeba, když jsem dělal to chuchla, tak už jsem měl chuť dělat něco veselého, tak z toho vznikla veselá hra. Jasně. Paralelně s tím dělám teď nějakou hororovou hru, protože už mě to sralo dělat furt něco veselého, tak jsem začal dělat něco neveselého. A zase ta Botanikula, zkrátka jsem tak nějak hledal téma, a já už to vždycky říkám, že jsem prostě byl v té chvíli, jsem mal takovýho český zahradě, tam mám spousta stromů, taková příroda, no tak jsem si řekl, co to zasadit do té přírody. No, a bylo to. A bylo to. Ty jsi zmínil, že jsi studoval filmovou školu. No. A zmínil jsi, že právě Machinarium byl ten první projekt, na kterém jsi pracoval v Amanitě, ale co tvoje zkušenost s hrama a eventuálně s herním vývojem nebo grafikou pro hry před příchodem do Amanity? No to jako vůbec nic. Já jsem se jako tak jako učil za pochodu na ty Botanikule, jakože prostě samozřejmě Kuba Dvorský mi s tím radil. Ono i původně jsem myslel, že to budu všechno dělat sám, i programovat i to, tak to pak sehnal programátora. Protože původně ta Botanikula měla být takový interaktivní film, protože jsem si říkal, tak umím udělat, jakože klikne se tlačítko vpravo, postavičky půjdou doprava, klikne se doleva, takový obří budiště. No, on pak řekl, že by bylo škoda, aby ten hráč, nějaký hardcore hráč prostě proběhne a nic to neprohlídne, tak nějaký zastávky, proběh puzzle, tak jsme to začali vymýšlet. No a byl to tak fakt za pochodu, že opravdu ty první levely jsou takový jednoduchý, protože jako je to samozřejmě začátek, ale tak nic lepšího mě nenapadlo a samozřejmě to pak graduje k tomu, jak jsem to myslel dál, takže opravdu jako začal se prvním a skončil se tím finálem a tak to vzniklo. Takže učil jsem se za pochodu a vlastně to jsem jí platil u toho chuchla. A vlastně i u toho Machinária, já jsem tam opravdu jen dělal takové animace, takže jako nějak, že bych jako nějaký team building a všichni tam dávali hlavy dohromady, tak já jsem opravdu hlavu ničeho nestrčil a spíš to tak bylo, že mě to tak jako lákalo, jak jsem to právě dělal v tom Flashi, kde tam jako šlo tak jako to udělat interaktivnější, tak to začal jsem dělat třeba nějaký webík takový veselější, že můžeme klikat, on to tam skáče a zpívá, tak takhle to bylo spíš tak jako... Jsem do toho tak jako vplul spíš, než bych to nějak záměrně. To, co vlastně říkáš, asi musí potvrzovat pocity spousty hráčů Botanikuly, nebo vlastně já i z těch prvních videí jsem měl takový pocit, když jsem byl na nějaký z prvních prezentací, nebo se podívat na to, jak to vypadá, myslím, že to bylo v Oku, kde to bylo v rámci nějakého programu, myslím, že to bylo Press Start, tak tam jsem si vlastně jako říkal, ne, že to není hra, že bych tím opovrhoval, ale to celý působila celá ta prezentace právě jako nějaký animovaný film a říkal jsem si, to by úplně stejně tak mohlo třeba běžet v televizi nebo takhle zpracovaný být nějaký večerníček, že bylo cítit, že máš k tomu filmu jako blízko a že se s tím nechal inspirovat. To jo, ono jak jako působí moje prezentace jako je jiná věc samozřejmě, ale oni to v tom Oku tehdy chtěli, jako, že aby to bylo natočený jako film, aby to jako se na to dalo jen koukat. Takže ono holt, pak i to byl ten pocit, jako, že se na to člověk kouká na film. Jasně. No. Zpětně to, když jsi vlastně vytvořil hru, nebo minimálně se podílel značnou měrou na její tvorbě, přimělo tě to pak zkoumat, co vlastně herní, jakoby, no, nechci říct business, ale zkrátka to herní prostředí nabízí za nějaký věci a dostal ses pak i jako hráč k tomu trochu víc, tím, že jsi vytvářel? Jako po tom Machináru, nebo? No, jako po tom Machináru, jestli jako ti to přimělo, jako si zkusit nějakou hru, podívat se, co dělá třeba někdo jiný, prostě a tak dále. No jako, jak se to vezme, no tak já jsem, jako, jsem hrál takový ty 16-bitový hry, co se kupovali v té tržnici, že jo. A pak na té střední mě to trošku opustilo a tam na mě právě kouklo Samorost jednička, dvojka. To tehdy vlastně Kuba Dvorský taky dokončil jako svoji závěrečnou práci, taky na tý, v tom ateliéru animace. Tak to jsem jako si poprvé uvědomil, že teda hry vypadají takhle, tak to mě tak jako, asi ne, mě jako tak jako najednou ťuklo v té hlavě. Jinak já nevím. Hrál jsem Wolfsteina tak jako a Fallout, tak Fallout 1, 2, 3, jestli to vyslovuju správně, no tak zkrátka to mě docela bavilo. A tak spíš tak jako, tak jsem si to jako užíval. No, takže to nebylo jako takový, že by si prostě tím vstupem do herního vývoje nějakým způsobem jako pookřál víc a že prostě bys nějak víc hrál, prostě bylo to tak nějak furt stejný. No, bylo to spíš zájem. Takový to pubertální, že potom přece, když už jako jsem začal dělat něco, tak jsem dělal ty filmy, komiksy a ty hry, tak úplně ne. Ale zas potom, když jsem se začal dělat ty hry, tak jsem právě jako i právě Kuba říkal, ať se kouknu, co jsou nějaké jiné hry než Botanikula, tak jsem právě začal koukat, co jsou jako i jiné hry a jako pak jako tak nějak i ty hry hraju. Ale zas třeba jako nejsem takový fařmen, spíš tak jako koukám, když se mi to líbí, tak si to pak zkusím zahrát a jako tak asi takhle. Produkce Amanity je taková osobitá, výrazná a řekl bych i jako snadno k identifikování. Částečně je to samozřejmě daný tou výtvarnou stránkou, to je pochopitelný, stojí zatím stejný tým lidí, nebo prostě který se zjevně jako je stabilní a neobměňuje se příliš.
ale částečně to daný i žánrem, protože vy se pohybujete pořád jako v okolí právě takových jako interaktivních filmečků, adventur a tak dál. Ty sám si třeba přemýšlel, jak by ten tvůj grafika a výtvarníka šel využít v jiném žánru a jestli je to vůbec možný? Jako určitě, jako třeba teďka mě, jako během toho, jak dělám ty hry, mi napadlo udělat takový jako tamagoči o růžovým koťátku, ale kluci mi to nechtěli dovolit zatím. To tam mně by to přišlo geniální, prostě maximálně roztomilá hra a pro všechny. Jako asi záleží, co by to bylo zkrátka, jakoby nejsem asi takový, jakože nedělám jako ve 3Dčku, takže jako nějaký design nebo tohle, ale těžko říct, zatím jsem nebyl nějak nucený o tom uvažovat, teďka jako máme tu kliku, že prostě můžeme dělat ty hry tak, jak je děláme, zatím nás to živí, tak až se přestaneme prodávat a prostě skončíme na nule, tak asi budeme muset začít dělat něco jiného. Ale do té doby jako představit si lze cokoliv, ale jako... Já jsem jako ani nemyslel, že bys musel, spíš právě, jestli tě to nelákalo, protože my jsme si tady tak třeba spekulovali, když jsme se povídali o Chuchlovi a bavili jsme se o té předchozí produkce a vnáhle se na Botanikulu právě o tom, že si dokážeme představit třeba strategii ze světa právě zvířecí a rostlinní říše, nějakou jako neobvyklou ve stylu SimEnd nebo něco, tak proto tímhle směrem jsem mířil, že jo, nebo asi logická hra by šla třeba takovýmto způsobem jako, taky jako stylizovat. Určitě, mě na tom baví zkrátka třeba i víc to výtvarno, třeba ta animace, takže jako nějak hypoteticky klidně bych si měl představit, že budu nabalovat svoje výtvarno nějaký, jakoby, nějakou jinou kostru. Jako proč ne? Jako klidně. Pojďme se klidně přesunout k Chuchlovi, co by vlastně absolutní novince a zároveň taky tedy hře, která byla oceněná, k tomu se určitě dostaneme. Já bych ale chtěl to vzít právě od začátku, protože ty jsi to zmiňoval, že je to tvoje jakoby druhá hra, že jsi se na ní vlastně podílel zdaleka nejvíc, nebo jako hodně. Jak ty jsi vnímal ten vývoj, protože ta hra je opravdu jinačí než ty předchozí, ačkoliv si pořád udržuje ten svůj výtvarný styl, o kterém mluvil tady Jirka, ale přece je to už taková tradičnější adventura, by se dalo říct. Jo? Ale zároveň je to vlastně takový soubor skečů, soubor jako vtipku, co byl nějaký impuls, bylo to opravdu jenom chci veselou hru? V podstatě jako jo, protože jako u té Botanikuly, já to už jsem to i říkal, různý rozsvěta, každopádně zkrátka, tam byly nějaký pasáže, kdy jako šlo o to, že se člověk zasměje, prostě byl, konkrétně jako tam přiletí Santa Claus, dá hlavním postavičkám dáreček, oni ho otevřou, tam je bomba, začne odpočítávat, oni pobíhají zmateně, když vybuchne, tak by tam vánoční stromeček. No a když jsem pozoroval ty lidi, tak ono to fakt jako babilo, jo. Jako jsem koukal, zasmáli se a přitom se tam jenom kliknulo. Jasně. Tak to bylo jako jeden z těch důvodů, ale hlavně, další důvod byl třeba, jak se mi to tak všechno prolíná, že třeba ten animovaný film. Já měl vždycky strašnou chuť dělat si animovaný seriál, zkrátka. I v ten Chuchel v podstatě takový jako rozsekeno těch částí, jako mohlo by to být klidně samostatný pasáže, tak to i jeden důvod a zkrátka i ta animace mě baví, takže z toho vznikla animovaná veselá hra vlastně. Chuchel vznikal docela dlouho, alespoň teda takovým tím pohledem jako tradičních vývojů her. I z našeho pohledu. Ale i z našeho pohledu. To bylo už od roku 2012, tuším, že jste na tom pracoval? Jako já jsem na tom pracoval od 2012. Jasně? No. Takhle ono zkrátka, když se dodělala ta Botanikula, tak programátor ještě řekl, nebo jako, že dodělá mobilní verzi. Mm-hmm. Ale z toho se krátka vykoubalo, že to ještě dělal 2 roky zkrátka, protože vlastně překopat ty PC a Mac verze do těch mobilních ještě v té době prostě nebylo to tak rychlé, ty 2 roky. Tak já jsem prostě začal mezi ním to připravovat, chystat, on zkrátka se mohl napojit, zkrátka, když to dělal zas na to Chuchla. Zkrátka, no a i když to vypadá jako, že to je malá hra, tak prostě člověk na tom strávil mládí a je tam spousta věcí, kromě těch animací právě takový ty minihry, který člověk myslel, že bude Forek, Pardon a Tetris, Pac-Man, akorát, že po jako 2 roky se to dělá, protože zkrátka musí se to na program, aby to fungovalo, nějaký Chuchel, co skáče, tak nějaká asi fyzika, takový věci. Takže jako to vyladění té hry jako trvalo jako zkrátka asi jako 5,5 roku, co jsem to začal dělat. Jako samozřejmě programátor jako začal později, hudebníci se tak nějak přidali, ale i tak jsou to jako v rámci let prostě to trvá. No. Obyčejně, když dochází jakoby interně, nikoliv jako na veřejnost, k nějakému zpožďování vývoje nebo něco, tak se ten tým dostává pod tlak. Je to v Amanitě jiný i vzhledem k tomu, že má prostě nějaký jiný boční projekty a věci, které se třeba úplně nevztahují k těm hrám a vlastně bylo to furt taková jako pohoda, nebo si cítil nějaký vnitřní tlak, jako už bychom to měli vydat? No to bylo strašný, to už jsem to chtěl mít z krku. Já jsem si myslel, že to bude na jaře 2014, potom podzim 2015 a takhle. Jako ono, je zkrátka, my zase jako třeba já, Kuba, tomu programu zase tak nerozumíme, jako nevíme, co přesně to,
A oni zkrátka i na těch hrách víc, jako prostě dělá jeden programátor, který tak nějak má si jako udělat ten svůj systém a teď si to jako pracuje, no tak potom teda konečně jsme z Petra dostali, což je programátor Petr Stehlík, jako s čím bychom mu tak mohli nějak usnadnit, tak ještě jako, že těch animací, jako, že je tam fakt jako hodně, že mu to fakt děle hodně času to jako zprovoznit, tak jsme přibrali ještě jednoho kluka, Kubu Sanitráka, a ten jako dva roky jen převáděl ty animace jako pro toho Petra. Takže jako určitě jako mysleli jsme si určitě, že to bude dřív. Nicméně, jako nikdo nás jako by netlačil, protože právě proto my ty hry jako nechceme ani nějak jako oznamovat. Začali jsme pracovat na nový hře a teďka pět let jako se nic neděje, to jako to napětí asi vyprchalo z publika. A nejsme jakoby nucený jako to jako být nějak, jakože máme termín, že za dva roky to musí být, jinak prostě všichni nás Kuba umlátí kladivem, tak nic takového se neděje. Protože zkrátka nás ty předchozí projekty jaksi jakoby živí, že ještě jako vydělávají, takže jako nemusíme třeba dělat nějaký kšefty stranou, aby jsme se prostě viděli na chleba, mohli podělat na tom. Takže zkrátka, když je hlavně vidět, že ta hra nějak vzniká, že to jako pokračuje, že to není zaseklý, tak nejsme nucený se nějak šihat bičíkem pro lepší výkon. No. Jak jsi vlastně strávil teďka to vydání Chuchla, protože říkala jsi prostě Botanicula byl tvůj první velký vlastní projekt, to poprvé je vždycky všechno takový jako jinačí, ale teď už jsi věděl, do čeho jdeš, byl jsi třeba nervóznější, když Chuchel mířil teda do prodeje, objevaly se první recenze, anebo to tolik neprožíváš? Jako jo, kde by to neprožívali, jako po pěti letech, jako má něco dokončit. Jasně, jenom jako nám se teďka předčasně rodil kluk, takže najednou člověk má takový trošku rodinný starosti. A zrovna se teďka kryje s tím vydáním, takže ta nervozita z toho vydání trošku opadla na úkor jiné nervozity, což je možná dobře, že u té Botanicule jsem byl asi nervóznější, protože všechno bylo jakoby nový. Nicméně tak jako byl jsem jakoby v klidu v tom smyslu, že jsem počkám, jak to jako dopadne, jako co napíšou ty recenzenti, a pak jako když napsal něco hezkýho, tak člověk byl jako v klidu a tak dále, jakože člověk se musí tak jako vyzenovat. Jasně. Tak to přijetí bylo jako, řekl bych, nadmíru vlídný a zároveň se teda jako přeměnilo nakonec to ocenění, o něm se tady Zdeněk taky zmínil, s jakýma pocitama si vlastně jako přijal tuhle tu zprávu, protože to muselo být jako pro tebe jako relativního nováčka mimořádný úspěch. No, jako nemám slov, je to prostě bomba pecka. Jakože u toho, předtím Botanicula byla nominovaná taky na to IGF, tak to ještě jako prostě člověk tak jako věděl, že nemusí hrát, ale co když vyhrál za to výtvarno, vyhráli jsme za hudbu, což bylo super, že jo, a ty člověk říkal, no, proč za to výtvarno jsme to nedostali, že jo. Tak teďka jako už člověk jako ví, že jako, že člověk nominovaný neznamená, že musí vyhrát, tak jako navíc u toho Chuchla, jako já jsem o tom vždycky jako žil jako taková groteska, takový večerníček, takový jako, takový fajn, ale že by to bylo nějaký magický obrazy, jako výtvarný, to jsem si tak říkal, že to v tom není, tak jsem si říkal, to jako muž, tak to asi nenominujou. Kuba říkal, no tak třeba do toho narrativ, jakože ten komunikace, hráč, jo, to by mohli, no tak najednou nám to nominovali teda na tu, za ten, jako za tu vizuální stránku, tak jsem si říkal, jo, to je super, a teď tam jako, ale byly ty ostatní tituly, že jo, to Cuphead a to Night in Wood, nebo Wood Night, Night in the Woods, jasně. Tak to jsme jako říkali, jako jasně, no, tak to je super, že jsme vůbec tam. No a jelikož teda mě se narodil ten kluk, tak jsem ani na IGF neodletěl. Takže tam kluci letěli a tak já jsem jako prostě v tu noc, kdy to tam jako probíhalo, tak jsem si řekl, to nemá jako nic koukat na internetu, prostě jako druhý den musím vstávat, že jo. Takže jsi to nesledoval, jsem si říkal to, jako abych se nervoval, to fakt potřebuji ráno stát. No ale pak ráno vidím jako nepřijatý hovory, tak si říkám, tak buď se ohrali, že jsme jako prohráli, a chtěli jako nějak mě utěšovat, ale jsem rychle zagoogloval a bylo to tam, takže jako radost se dostavila taky. Mě napadá vlastně taková jako spojitost, těžko říct, jestli takhle je, ale to mě můžeš teď potvrdit nebo vyvrátit, ale ozvali se třeba nějaký, já nevím, zahraniční studia, který by tak jako popřáli k tomu úspěchu a zároveň tak jako hodili takový to očko, jo, jako neměl bys třeba zájem něco jako že by mě někdo lanařil. Takhle to řeknu otevřeně, jako že by opravdu někdo třeba měl zájem o tvoje práce. No, jako gratulace přišly, to samozřejmě, jako Amerite, to nás těší a děkujeme, a jinak mě nikdo nelanaří zkrátka, jako no. Jako my na tom webu máme napsaný, že prostě
jsme zaměstnaný a prostě nechceme žádný kšefty. Bohužel nemůžeme nikoho přijímat a tak, takže nikdo mě nad tím nelanaří. Alka si ví, že to nemá smysl a že seš spokojený tam, kde seš, konec konců jako ta samotná cena jasně vypovídá o tom, jako, že se vám daří, takže proč by si měnil působiště, to je asi jako, tak, ne, že by ti lidi nechtěli jako samozřejmě, kdyby se někdo ozval, tak jako bych asi z díky odmítl určitě. Dá se tedy říct, že Amanita tak, jak je nastavená, tak, jak funguje, tak je to všechno prostě tak, jak to má být, tak jako správný, že jste si určili nějaký styl a ten funguje a budete v něm pokračovat? Jako v ty fungování? Myslím jako obecně, v tom fungování i v tom, jakým směrem vedete ty hry. Jako jo, samozřejmě ono, je nás teda několik týmů, že on vlastně byl nejprve Machinárium, pak mě přibral Kuba, tak jako jsem vznikl takový jako samostatná jednotka a ty nás vlastně jakoby pět takových týmů, který to dělá na ty hry, na těch hrách, každý na tý svý. A samozřejmě se tak občas různě prolíná, samozřejmě Kuba jakožto Big Boss to všechno zajišťuje a tak v podstatě se podílí na všech těch titulech. Ale jinak teď úplně jsem trošku zapomněl, jak byla přesně ta otázka. Ne, jestli jako, tak v jakém rozpoložení Amanita v tuhle chvíli je, jestli je prostě ve správném rozpoložení, jestli opravdu jako takhle to je to všechno, jak to má být a všichni jsou spokojení s tím, jak to probíhá. Jako asi je to individuální, samozřejmě jako někdo by byl radši, kdyby to třeba šlapal líp. I tak konec konců my na tom Chuchlovi jsme si občas přáli, jako aby to jako třeba už bylo, nebo aby to něco šlo líp. Jasně. Jako to samý u Botanikuly a to samý na těch ostatních hrách. Jako jde to spíš, jako určitě to je vždycky pomalej, než člověk by chtěl, takže jako si tak člověk řekne, jak by to mohlo dlouho trvat a pak to vynásobí třema a dostane nějak ten ohrad. Ale jako v podstatě je to taková jako práce snů, jako člověk dělá to, co ho baví a živí ho to, tak jako a když jsou k tomu ještě jako ty pozitivní ohlasy, tak jako si nemůže člověk prostě stěžovat, i kdyby chtěl. Ty ses tady zmínil v tom smyslu, že nemá jako valnej smysl mluvit o těch projektech příliš do budoucna, nebo nemá smysl oznamovat, když jsou v té úplně zárodečné fázi. Přesto logicky prostě každýho musí napadnout a musí si pokládat otázku a neodpustil by nám, kdybychom ji nepoložili my. Na čem se teďka chystáš pracovat? A já s tebe nebudu tahat žádný konkrétní věci, ale spíš jako děláš už v tuhle chvíli na něčem, jakým směrem se jako rozhodneš vrtnout? Jo, oni kluci už to začali tak vypouštět, tak já můžu taky už začít tady něco se vypouštět. Jste rádi. No, zkrátka, jak jsem se zmínil, začal jsem připravovat Chuchla a teď jsem tak jakoby připravil ten základ a teď jsem jako měl ten čas. A ono konec konců člověk si jako tu hru vymyslí, jak by to mělo vypadat a teď to začne animovat, takže už taková trošku rutina, takový to stokrát furt dokola a to. Takže ta kreativita se trošku z toho jako vytratí. Takže zkrátka, když jsem tak připravil, už jsem měl strašnou chuť si něco konečně jako udělat. Tak jsem prostě začal tak nějak kreslit a prostě pak jsem si to jako trošku rozaminoval, udělal jsem takový pseudotrailer. Vracíme se k té kočce, že jo, teďka. Ne, kočka ještě pak dál později, když jsem opět potřeboval si dělat něco dalšího. Každopádně prostě měl jsem chuť si udělat něco dalšího. Tak jsem jako to tak jako zase ukázal tomu Kubovi. Mimochodem bylo to zrovna ve chvíli, kdy byl v Praze poslední blackout, jestli si vzpomínáte, což bylo v roce 2014, tak jsem mu to zrovna ukazoval a on opět řekl jako, že jo, že by to mohlo být fajn. No a zkrátka, tak já už někdy od toho začátku roku 2014, plácám od konce 2014, jsem jako začal pracovat na další hře, což má být takový horor, takový absurdní. Je na tom zase nový programátor, David Čemík, který třeba předtím pracoval na Mafii. Okay. To můžeme prozradit spolupracovníka a tak to prostě tak jako ve dvou děláme. Jinak hudbu budu dělat Kapela 2, která už jsem teďka jako skončila s tím Chuchlem, ale tak zase oni jsou strašně šikovní a rychlí, takže to s tím, že to ještě bude za 100 let hravě dodělají a doženu. No a takže na tom teďka pracuju, takže tak za 2 roky je můj odhad, by to mohlo třeba být. Můžeš nám aspoň naznačit, jestli máme očekávat něco v tom duchu, na co jsme teda od tebe zvyklí, nebo protože si řekl horor, tak to už si spousta lidí, že dozní jako něco jako jinýho, nebo je to vážnější, nebo je to horor, ale je to pořád hravý. Jako někdo říkal, že si děláme určitě prdel po tom Chuchlovi, že to bude horor, ale ne, má to je takový horor, jako, že tam bude jako ta krev a jako lekačky a tak, ale jako bude takový absurdní, samozřejmě nebude takový, nebudeme běhat do nějakým pobráku. Takže něco jako třeba takový ty kresbičky, co dělal třeba Tim Burton, něco takového si máme představit, že on si třeba taky načrtal takový, představit si to můžeme, ale je to úplně něco jiného. Jako bude to zase jako něco jiného a jako bude to něco jako
to říct, minimálně tou poetikou asi, kdo něco očekává jako něco milýho, tak asi bude překvapený, že to jako není zase tak milý. Nicméně oni, jestli tak můžu jako naťuknout, vlastně ty další tituly, co vznikají, už jsou vlastně v podstatě všechny, jsou tak každý jako z trochu jako jinýho šálku jako kávy. Že v podstatě už i ta další hra třeba dělám jako v Unity, bude to teda videčko, ale animuju to v tom Flashi, ale prostě převádí se to do Unity. A to vlastně samý u těch ostatních her, že taky vznikají Unity, některý už budou jedna jako již 3Dčko dokonce, i když samozřejmě žádný syntetický 3D koule to nejsou. Takže jako bude to něco jiného. Vychází to čistě jenom jakoby z toho, že už vás možná samotný v úvozovkách nebaví, když to je možná silný slovo. Právě se jakoby pořád jakoby točit kolem těch jako víceméně abstraktních věcí, jo, když vezmu Samorost, Machinarium a tak dále, když Machinarium asi tolik úplně ne. Nicméně je to jako takový přirozený vývoj v tím, s tím směrem, že opravdu jako to chcete změnit i jako v sobě trochu tu náladu a vůbec jakoby zaměření těch her? Nebo je to prostě jenom jakoby opravdu je čistě další nápad? Je to čistě shora náhod další nápad, jakože, jak jsem řekl, prostě už mě to fakt pilo krev, tak jsem jako šel chudá něco takového depresivního. Ale samozřejmě budete se možná jako přitom jako vám bude trošku špatně, budete se zároveň smát. Jako spousta nových emocí. Při sledování výměny manželek. Trochu se člověk směje, trochu se mi dělá špatně. No, doufám, že to TV Barandov nebude ani něco podobného. Ale zkrátka, jako víc asi říct o tom nemůžu. Nicméně není to tak nějak, jako, že bychom měli nějak jako... Nebylo to, jak bychom si řekli, už nechceme dělat Samorosty 4 a Botanikuly 2 a tak, že spíš tak člověk má chuť udělat něco jiného a prostě jako po té hře nemá chuť dělat další 6 let pokračování v tom samém duchu s těmi samými nápady, takže spíš je to o tom, že člověk i chce zkusit něco. Proto ten Kuba Dvorský se pak třeba vrátil k tomu Samorostu, protože ho lákal ten svět a tohle pojetí a teďka třeba dělá něco, co je ještě jako úplně jiný než ty předchozí hry. Jako. Ale navzdory tomu, co říkáš, tak Machinarium 2 bude, že jo? Co? Ne, nebude nikdy. Jak já můžu, tak Jara nemusí. Jako. Ne, Kuba to nevylučuje, ale nicméně pokud někdo napíše pod tohle video, že chce Machinarium 2, tak... Kolik lidí se musí napsat, aby bylo Machinarium 2? Ne, jsme na YouTube, kolik lajků to musí mít? Kolik lajků? Jako zatím to má nejvíc lajků, tyhle komentáře. Jako, ale vlastně bude, jako bude, ale musíte to dolů napsat. Jako u mě to je jako pláčete na blbým hrobě, jako já jsem to skoro nedělal. A my pláčem na hrobě, který je k dispozici, že už tak bude jiný hrob, tak se vyvlečujem na něm. Jako potěšil by mě, kdyby lidi psali po úplně cizí hry třeba, nevím. Jo, to by vlastně bylo od Kingdom Come, že jo, třeba. Jo, to je taky dobrý způsob, jak si jako vybrečet a přát nějaký titul. Hele, já jsem už na začátku říkal, že krom teda těch her, ty se věnuješ prostě i práci na knížkách a tak dál. Co teda jinýho třeba v tuhle chvíli chystáš, nebo na čem jiným pracuješ, když nepočítáme ten tvůj novej tajný hororový titul? No teďka tu rodinu, no, zkrátka. Tak je vyblokovala, co se týče volného času. No, jasně, ale ono i tak jako ty dvě hry dělat zároveň, jako kdyby to bylo jako naplno, že ono je to tak jako, že ne vždy člověk, ne každý den má jako prostě 12 hodin práce jako na tý jedný hře, tak se věnuje tý druhý, takže zkrátka teďka to bude jako, že mám tu skládku, můžu pracovat na tý jedný hře a zbytek času můžu věnovat teda tý rodině. Ale jinak dřív jsem tak právě jsem dělal hru, tak jsem si začal dělat během toho další hru a měl jsem chuť si začít dělat třetí hru. Lustroval jsem si knížku třeba nebo tak, nemusel dělat nějaký filmík. Zkrátka, no, tak... Ale teďka už se to říct přizdě teda. Jo, dva tak... projekty stačí. Zatím ty dva stačí, no. Dobrá. Je něco, co by si ty ještě chtěl zmínit v rámci tvojí tvorby, co tady třeba nepadlo? Něco, co třeba tobě přijde zajímavý a lidi by to měli vědět? To je nějaké přiznání? Asi ne, jako co vás tak napadlo, jste se asi zeptali a víc tajemství nemám asi. Tak to je dobrý, takže... Ale se neváhej obnažit, aspoň virtuálně. To dostali všechno. Dobrá, no tak jo, no tak já myslím, pokud jsme se dostali všechno a pokud jsme dospěli i na konec našeho povídání, tak víme o nové budoucí hře, víme o tom, jak probíhal Chuchel. My tě samozřejmě gratulujeme taky jo, k tomu ocenění za Chuchla v rámci IGF.
No a budeme se těšit, až třeba, doufejme ne za tak dlouhou dobu, jakou vznikal Kuchel, ale budeme tady moc třeba znova uvítat a popovídat si už konkrétně jo, o tvé hororové hře. Díky, rád přijdu. Tak kluci, děkujeme moc, byl to hezký rozhovor. Díky. A čau. My se posouváme dál v tomhle tom dílu. Využijeme našeho Jirku, který má dar mluvit krásně, dlouho a věcně. A budeme se o povídat o hře The Council, což je... Věčně? Takže věčně a věcně. Podkopáváš to, co jsem řekl před asi 10 vteřinama. To nedělej, jako. Budeme si totiž povídat o hře The Council, no, což je... Teďka jsem to rozpustil. Což je nová adventura. Je to nová epizodická adventura. Jirko, pověs nám, v čem se tahle věc liší třeba od adventur, který můžou lidi znát od Telltale, jako je třeba Walking Dead a podobně. Tím, že obsahuje volbu povolání, RPG prvky, skilly, perky, tím, že prostě obohacuje adventury o nevídaný jako mechanismy. A je to vůbec adventura teda tím pádem? Je to adventura. Tak je to super. Jako absolutně je to adventura, je to historická, epizodická adventura takového toho moderního střihu, lomeno interaktivní film, ve kterém úplně nejde o to sbírat předměty, mixovat je, používat je, to všechno se děje víceméně automaticky, máš nějaký inventář, ale do toho v podstatě nemusíš přistupovat. Takže jde zase spíš o ty dialogy, o volby, následky, rozhodování, nervy drásající dilemata, ale tohle to všechno, na co jsme zvyklí a s čím do značné míry přišel Telltale nebo tuhle tu myšlenku rozvinul a posléze se samozřejmě objevila v Life is Strange ve výborné formě nebo třeba i v Until Dawn, tak tady výváři z nového francouzského studia Big Bad Wolf dokázali, že jestli jsme si kladli otázku, jako co víc, jak ty adventury tohoto toho druhu jde oživit, takže je to právě tohleto a ten mix překvapivě dobře funguje. Já myslím, že diváci už teď, anebo za krátkou chvilku uvidějí záběry z téhle hry, takže asi nemá úplně smysl jako tady teďka dělat jako z jaký to je doby a tak dále. Ale přesto 1793. Můžeš, děkuju. Přesto můžeš to nějakým způsobem teda uvíst a o co tam vlastně jde, co teda budeme řešit v té adventuře, po čem budeme pátrat, jestli budeme něco jako po něčem pátrat a podobně. Jenom tak jako příběhově v krátkosti. Určitě. Odehrá se to v roce 1793. Vypadá to, že celá pětidílná série by měla být zasazena na stejné místo, což je nějaký soukromý ostrov, který se nachází u anglického pobřeží a tam má sídlo opulentní tajuplný Lord Mortimer, který tam pořádá takový jako recepce pro zvaný, pro přísně jako úzký okruh lidí. Ty zjistíš, že... Nebo tebe tam prostě... To je těžký jako odkud začít, protože ještě ono to vyprávění není úplně chronologický, ale takhle. Ten tvůj hlavní hrdina se jmenuje Louis, toho ty ovládáš, je to prostě relativně mladý Francouz a ten společně se svojí matkou je členem nějakého tajného společenství. O jehož významu zatím po té první epizodě máme spíš jako mlhavou představu. A on od té matky dostane dopis, aby na ten ostrov dorazil, ale ve chvíli, kdy se tam dostaneš, tak se dozvídáš, že ta matka zmizela. Což je docela podezřelý, že ten ostrov není velký, je to vlastně kus skály, na kterém je vystavěné to sídlo. A ty od počátku máš nějaké podezření, že se tam děje nějaká nepravost, protože nacházíš nějaké indicie. Ale co je teda jakoby zajímavý, ty se na tom ostrově ocitáš poprvé, ale zjistíš, že ta tvoje matka se všema těma lidma zná. Ne se všema osobně, ale všichni o ní něco ví. A ty lidi nejsou jen tak někdo. Protože když jsem říkal, že ty recepce jsou jako výjimečný a jenom prozvaný, tak jako je to pro velice vybraný úzký okruh lidí. A narazíš tam na George Washingtona, toho času už prezidenta nově sformovaných Spojených států amerických. Narazíš tam na mladýho Napoleona, který samozřejmě ještě nevládne Francii, protože se píše rok 1793. Má jsme 4 roky po vypuknutí velké francouzské revoluce, takže je to mladý nadějný důstojník. A narazíš tam na další zajímavý lidi, jako papežského legáta, jsou tam ministři a premiéři, jsou to různý země, jsou tam Angličani, Španělé, Němci nebo Rusové. Prostě pokud se zajímáš o historii, tak si tam budeš rochňat. Jirko, v souvislosti s epizodickými hrami se často mluví o nějaký, řekněme, dílce hraní. Jak dlouhá vlastně je ta jedna epizoda, kterou jsi teďka hrál? Má jich celkem být 5 a tohle trvá asi 2,5 hodiny, ale myslím si, že ještě víc než v jiných hrách tohle druhu bude záležet, jak pečlivý budeš při průzkumu toho prostředí, jak moc se budeš chtít odchýlit do té míry, do jaký ti to výváři dovolí z té hlavní linky, to znamená ve chvíli, kdy třeba dostaneš pokyn, že máš dojít na nějaký jídlo, to ti řekne nějaký ten slouha tam, že jako seš očekávaný, jestli třeba neskusíš to patro ještě propátrat, vlíst někomu do těch komnat, když tam není to, jako tady je opravdu hodně jako prostoru pro to zabrousit jinam. Ale
to samo o sobě by asi nebylo tak výjimečný. Nejvýjimečnější jsou ty naťuknutý RPG prvky a asi o nich bychom se hlavně měli bavit v tom smyslu, jak tu hru obohacují. Mm-hmm. Okay, dobře, takže umím si představit, že pokud tam nějaký RPG prvky jsou, tak jsou i asi základem pro znovuratelnost, dalo by se říct, možná nějaký rozhodně. Míry. A jak moc teda ovlivňují ten žánr, tak jak ho známe a jak ho teda posouvají? Já jsem doufal, že to bude jako velká změna a ve výsledku myslím, že je to mnohem větší změna, než jsem očekával a to mý jako naděje nebyly nijak malý. Je to všechno plynulý a ty možnosti té hry se třeba v průběhu, já nevím, prvních 40, možná 45 minut teprve rozkrývají v plný nahotě, takže ty třeba chvíli hraješ a pak teprve v průběhu nějakého dialogu se tě jedna z postav zeptá, a co ty vlastně děláš? A v tu chvíli následuje volba povolání, můžeš být detektivem, politikem nebo okultistou. V závislosti na tom, co si vybereš, ta tvoje postava samozřejmě odpoví ten lůj odvypráví ten příběh tak, aby to bylo v souladu s tou tvojí volbou, jasně. Ale rozvrhnou se ty tvý základní skilly. Aha. Protože je tam normální strom schopností, tak jako jste z RPGček zvyklej, to je relativně rozvětvený, je tam 15 různých schopností a ty dál levluješ. Normálně skutečně jako levluješ, takže ještě mají určitou úroveň, kterou následně upletňuješ. Protože ty skilly tam nejsou jen tak pro nic za nic. Kromě toho tam máš aktivní a pasivní bonusy, využíváš speciální předměty, třeba v těch dialozích, který ti odhalí silné stránky a slabiny těch tvých protivníků v tom dialogu nebo prostě těch partnerů. Jestli třeba na toho člověka působí spíš psychologie, nebo zastrašování a takový. Máš možnost samozřejmě třeba četbou knih si osvojit nějaké schopnosti v závislosti na tom, jakou knihu najdeš a vybrat si třeba po té kapitole, já si číst tohle a z této knihy se tohleto dovím. A máš možnost samozřejmě jít i proti tomu tvýmu výchozímu nastavení dá se říct, protože od první chvíle seš konfrontovaný otevřeně, to je jako výváři udělají schválně, aby tě upozornili na všechno, co ti uniká s tím, že to nemůžeš udělat, když je třeba dialogový strom, tak ty s tou postavou mluvíš a tam je třeba jedna, nevím, univerzální odpověď, která není závislá na žádný tvý schopnosti a ty tak nějak podvědomě tušíš, že ty se jako nedovíš moc nebo ti něco unikne. A pak jsou tam tři, nebo dvě, ale prostě dejme tomu třeba tři a ty teďka vidíš, že máš jenom jednu k dispozici. Samozřejmě čirou náhodou tu jednu, která souvisí s tím tvým povoláním a ty dvě ti úplně uniknou, ale někdy je tam jenom jeden skill a ten je právě jako zašedlej, že ho nemůžeš použít, nebo v nějaký aktivitě. A neustále ta hra taky jako to doprovází nějakýma informacemi, teď si mohl něčeho všimnout, teď kdyby si ten skill měl, tak by si mohl. Samozřejmě jsou ty úplně základní věci, že dojdeš k zamčeným dveřím, neovládáš prostě páčení zámku, jak se do nich prostě nedostaneš, pokud tady není jiná možnost, například najít klíč, nebo to vypáčit nějakým třeba nějakou pákou, nebo že použiješ nějakou sílu, anebo to tam třeba není vůbec. Jo? Samozřejmostí jsou i takové ty věci, že mluví s nějakým hloučku postav, pak ty postavy se jako chystají rozprchnout a dvě postavy ti řeknou, že by s tebou chtěli mluvit a ty si musíš vybrat, budu mluvit s touhle nebo touhle a u obou máš samozřejmě velmi vážný důvody jako s nima zůstat. Na tohle konto určitě musí zaznít ta otázka, kterou řešíme u každý takovýhle adventury a to je to, jak moc teda ty tvoje rozhodnutí a vlastně teda i v kombinaci i s tím, co jsi řekl, to je dost specifická věc teda, jak jakoby ovlivňují teda nějak plynutí toho příběhu a měl si fakt pocit, že opravdu jako to tvoje rozhodnutí mělo nějaký reálný dopad a že třeba při nějakým dalším hraním, protože já vím, že jsi to hrál několikrát, třeba si opravdu jako něco vůbec neviděl a něco se vyvíjelo úplně jinak? Hele, jako já vím a je k tomu potřeba přistupovat jako s rozvahou nebo otevřenou hlavou v tom smyslu, že spousta těch jako adventur je nastavená tak, že je to o té iluzi víc toho, že se ten příběh větví, než reálně, že by se větvil a že často to rozvětvení nás stejně dovede jako do nějakých bodů, jako nebo tak. Jinak, ale ačkoliv se to po první epizodě z pěti hrozně těžko odhaduje, tak jako teď to vypadá neuvěřitelně spletitý. Teď bych řekl, že jsem se s tak jako spletitým nebo tolika možnostma ještě v případě takovýchhle her nesetkal a spíš mě zaráží, jakým způsobem to vůbec chtějí dát vývojáři dohromady, protože těch voleb tam učiníš neuvěřitelné množství během těch, dejme tomu, dvou a půl hodin vztahů, si vybudeš postav, je tam řada, všechny na tebe nějak reagujou a vy víte, že já jsem jakoby, a asi většina i diváků, který nás sledují pravidelně, hodně jakoby zatížený na tu historii. Já to mám rád, prostě ten dějepis, jako lebedím si v tom, takže to jako z valný části je důvod, co mě k té hře přitáhlo. Ale to, že třeba ty
historický reálie a znalost historie, a to nemusí být nějaká odborná, ale i taková ta povrchnější, že ti jako umocní ten zážitek, nejenom do té míry, že tam potkáš nějakou slavnou postavu, to jsem jako ani si od toho nesliboval, protože tam je třeba moment, který mě prostě jakoby, nebo dva momenty namátkou, který mě nadchly. V jednu chvíli, to nejsou jakoby spoilery, v jednu chvíli prostě si povídáš třeba s Georgem Washingtonem, jsou tam nějaký další lidi a najednou se něco semele tam na ochozu, to nechci jakoby konkretizovat, a padne tam jméno Adams. A já jsem říkal, jako Adams? Prostě, ale jako... prostě a okamžitě mi naskočilo, že by to mohl být John Adams nebo Samuel Adams, respektive nějakého příbuzný, protože tam se neobjeví ta postava z těch historických, ale v nějaké souvislosti se o ní mluví. A to je pro tu hru příznačné. A posledně se fakt ukáže, že jo? Protože ten George Washington se to v tu chvíli nějak divně totiž zatváří a hned si říkáš, co, takže že by to nějak souviselo s Johnem Adamsem, prostě druhým americkým prezidentem, jeho viceprezidentem. A ono jo, a to tě hrozně potěší. A nebo podobná jako situace, která teda mně se jako hodně líbila. Ale platí to ve víc případech, není to, že by byla izolovaná. Je, že tam jsi na nějakým tom jídle a pak prostě ti ten Bonaparte řekne, já bych se s tebou chtěl promluvit, jako myslím, že bychom si mohli rozumět, pojďme si tady jako popovídat. A vedete nějaký dialog, který má prostě víc fází, přičemž je zřejmý, že tvým úkolem je, protože každý tam má nějakou agendu a ty taky můžeš jako trochu tajit, co tam vlastně děláš, dokonce ani nemusíš těm postavám odhalit, že pátráš po té matce a můžeš se tvářit, že jsi tam úplně z jiných pohnutek. Tak se jim snažíš tomu Napoleonovi vlichotit do přízně, nebo podle mě to má být tvým cílem. No a tady je prostě úplně skvělý, že v tom dialogu, který má víc stupňů, nejsou jako žádný nápovědy k tomu, co bys mu měl říct, nad rámec toho, že si můžeš zobrazit třeba tu jeho slabinu, použít nějaký ten bonus, to jsou jakoby aktivní předměty, které třeba využíváš a sbíráš. Ale on třeba, nebo rámcově, ti řekne, no jako mně se zdá, že prostě my bys mohli uvažovat tak stejně, příteli, prostě, tak co vy teďka soudíte o vývoji té revoluce, jak se to jako u nás daří, že jo? Ty seš Francouz, on je Francouz, no a prostě samozřejmě to není o žádný jako hluboký znalosti prostě dějin, pokud jako aspoň trochu znáš ty souvislosti, víš, co je za rok a víš, jaký jsou Napoleonovy ambice a kdo to je, tak si dokážeš hezky vybrat tu odpověď, takže mu neřekneš v tu chvíli jako prostě měla by se vrátit monarchie, anebo prostě hele, revoluce super, tak prostě je tam volba jako... No, jako ta revoluce, ta byla jako dobrá, jo, to jako to byla dobrá myšlenka, ale prostě myslím si, jako, že teď to nabralo nějaký divný směr, asi by se mělo ještě něco udělat. A to prostě, když jako to funguje a ty to řekneš a ta postava jako zareaguje tak, jak očekáváš, tak to jsou jako momenty, kdy si uvědomíš, že ty výváři do toho vložili obrovský úsilí, protože tohle je jeden příklad za všechny, ale to se týká mnoha těch postav, když mluvíš prostě s tím představitelem církve, tak s ním mluvíš jinak než prostě se ženou, jinak se šlechtičnou a jinak prostě tady třeba já s nějakým ministrem prusky. Aha. To, co Jirko popisuje, zní až nezvykle dobře, teda aspoň pro mě. To povídání na mě přenáší, chuť si to teďka zahrát. Nicméně pojďme se ještě probrat nějaký servisní info. Víš, kdy vychází další díl? Už máme nějaký datum vydání? Myslím, že není datum. Ještě na tom není vydání, OK. Cena, kolik se pohybuje, cena? Je to normální plnohodnotná hra, nebo je to menší stahovatelný titul? Ale můžeš to kupovat po epizodách, nebo season pass a ty epizody. Já myslím, že jedna epizoda, že mi říkalo někdo, že to stojí asi 250 korun. Jasně, jsme nějaký cenový hladiny, jako Life is Strange a podobně. 12, jako 13, asi jako plnohodnotný titul. Super. Je tam jako ještě něco, co bys chtěl vypíchnout? Nějaký, řekněme, ty jsi mluvil dost pozitivně v tom. Vlastně jsme teďka bavili, tady ještě něco, co se ti fakt jako třeba nelíbilo, nebo co by se vypíchnul jako problém? Případný problém, jako do budoucna. Hele, jako není to bezchybný, jo, stopro. Do budoucna určitě může být problém to, když by se to zase ukázalo, že to nedokážou spojit, jasný. Nebo že jo, to prostě jo. Nějak se jako sesype ta komplikovaná stavba, nebo že odhalí třeba to, že je to jako příliš velká iluze, do nějaký míry to vždycky bude iluze. Ale ta hra má jako technické problémy. Aha. Je to menší titul od menšího studia, nezávislého, na trhu je, nebo neexistuje pár let, tohle je jejich první produkt, oni ho sice tvoří lidi ze Cyanide a Ubisoftu bývalý, ale prostě menší věc. A přesně. A na té hře je to hodně znát. Hodně doporný animace, dalo by se říct až ošklivý. Ovládání té postavy je prostě nepříjemný, nebo postava divně chodí, až tak jako pluje. Když jsou tam animace, tak tam často ani jakoby nejsou všechny takové ty usedání, sbírání, je často přes stmívačku nebo změny úhlu, ačkoliv třeba jako s kamerama pracují hezky, ale je to evidentně vynucený tím, že museli být kreativní, ale často se jim to daří. Tak v momentech, kde i třeba Life is Strange bylo dlouho takový statický a furt stejný záběry podobný na dvě mluvící postavy, tak tady často volí hodně rafinovaný záběry z rohu kouta přes okno, to se mi líbilo, to na mě z vlasů. Ale to sídlo samotný
Vypadá docela dobře, jako ne, že by ti to vyrazilo dech, prostě pořád nezávislá hra, prostě překypuje detailama, navíc jen, což je součástí nějaký té záhady, kterou tam teda ještě řeším, a to je plný uměleckých skvostů, u kterých jako nejenže si kladeš otázku, jak se tam dostali, ale v té době mají být někde jinde, ale přitom to vypadá jako, že to mají být originály, jako všechno, prostě od různých renesančních mistrů, sochy, malby nejčastěji, ale jsou tam jako i jinší věci, protože narazíš na takovou místnost, nechci odhalovat příš, ve které jsou věci jako... Dildo. Ne, takhle, ale jako... Který by mohly být téměř nějakýma mystickýma předmětama, nebo předmětama z nějakých bájí. Magický jako úplně dildo. Jako, no magický předmět. Magický bez dilda. Ale obličeje těch postav jako nevypadají třeba dobře. A to je takový docela zvláštní, že ty postavy fakt vypadají divně, i se divně jako hejbou. Úplně můžeš zapomenout na to, že by si z těch postav vyčet, co si myslí. Což je škoda, protože po hrách jako prostě L.A. Noir, že jo, a i v tom Sherlockovi to je, jsme si zvykli, že ty obličeje, ta mimika, nějaký jako gesta by nám měly napovídat a tady je to uzáměrně potlačený, oni ví, jsou si vědomí toho, že na to nemají technicky, jasně. Čili ta hratelnost se na tohle vůbec nespolíhá, jo, jako je tam, že se třeba někdo ošívá, jako ve stylu, jako si nadkrucuješ kníra, ty a tak ty asi seš nějak to podezřeli, ale to jsou úplně jako základní věci, jasně. Ale stylizace těch postav je divná, protože zatímco to prostředí se snaží být jako realistický do té míry, co jim to ta technologie a peníze a zručnost umožňuje, tak ty postavy mají prostě divný ksichty. Nevím, jak to mám říct, jinak jako popsal bych to kulantnic a opravdu působí divně. A není mi jasný, jestli je to nedopatření, anebo záměr, protože u některých to vypadá, jako kdyby se chtěli zdůraznit nějaký jejich jako negativní stránky, nebo jako kdyby jejich jako černota jejich duší a jejich jako vnitřní ošklivost, kdyby se měla zrcadlit v jejich ksichtech. Ale možná v tom vidím něco, co v tom vidět nechci a možná jenom neumí udělat hezký obličej. Jasně. To nebo je hezký, to nejde o to, že ty lidi nejsou hezký, ale oni působí fakt jako groteskně. Aha. Oni působí jako až jako grimasy a u některých je to jako tak trochu, proto si taky nejsem jistý, tak u nich to možná má znamenat, že nejsou tak zdi, a u některých jako, že máme zrůdně ty lidi, ale... Třeba to bude mít ještě nějaké vysvětlení, a i kdyby ne, i kdyby to byla třeba jenom jako neschopnost to udělat líp, tak to je jako chyba, to je prostě blbý, ale pořád jako jsem tou hrou nadšený a moc se mi líbí a jako doporučoval bych jí každému, kdo měl třeba v minulosti pocit, že se jeho vkus protínal s mým a doporučil bych jí určitě i vám dvěma, protože nesebere příliš času a myslím, že by vás mohlo překvapit, jak osvěžující to je namíchat tu adventuru s těma RPG prvkama zmíněnýma, což zní jako divný koktejl a pak když koukáš, jak to funguje, si říkáš, že to někoho nenapadlo dřív. Přesně. Dobrá, tak já už jenom v závěru dodám to, že dneska v den natáčení Vortexu Jirka namluvil text, respektive tedy audio k videorecenzi, která se tedy objeví v nějaký dny, než tenhle Vortex jste mohli začít sledovat, takže tam určitě i ucelení ještě s obrazem a tak dále, který přesně padne na to, co Jirka říká. Takže pokud vás ještě zajímá nějaký další info, tak určitě už jste si na svý přišli a tohle vlastně je to doplnění. Asi takhle tak. Vlastně v tom toku času funguje. My si teď dáme poslední část, to je náš krásný závěr, ve kterém rozebereme všechno možné, co jsme ještě za uplynulý týden tak nějak jako zakusili a není toho málo. Je tady závěrečný blok, v němž probereme vše ostatní, co se nevešlo do těch předchozích tematických okruhů. Ale než se vrhneme do úplně takového toho závěrečného zmatku, kdy jenom tak jako házíme drobkama po sobě, aspoň obrazně řečeno, tak je tu přece jenom jako jedna věc, o které se možná rozpovídáme trošku víc, a tou je film Ready Player One, který jsme viděli tenhle týden, kde jsme na něm se Zdeňkem, jsme chtěli taky, ale pracoval promrhal jsem svoji příležitost, takže se budu ptát já vás. To nevadí. A o něm si teďka povíme víc, jenom to základní, je to prostě novinka od Spielberga. V tuhle chvíli, kdy vy se na tento Vortex díváte, tak už premiéru si odbyla v kinech, takže se samozřejmě na ní můžete jít podívat taky a v zásadě jde asi o to říci, jestli vám to doporučujeme nebo ne. Je to adaptace knihy, která vyšla v roce 2011 a už v roce 2010 se na ní prodali práva nebo na tou filmovou adaptaci, což je teda zajímavý, že ještě ta kniha nebyla dokončena. Aha, a pěkný. Už se prodávali práva na film a dokonce i o ty knižní práva, co jsem koukal, byla pořádná bitka. A je to takový jako film určený hráčům, geekům a jako hodně stavící na herní kultuře. Já jsem někde jako četl, že je to jako nejlepší herní film. Odvážní mluvili o tom, že to je herní adaptace skvělá, pro mě
není herní adaptace, to není žádná hra. Nicméně, já jsem četl tu knihu, takže jsem tak nějak jako částečně věděl, do čeho jdu. Pro spoustu lidí, myslím si, že trochu jako nadneseně, je ta kniha geekovskou biblí, nebo já nevím, prostě jako almanachem hráčství, nebo něco takového. Samozřejmě asi to očekávání toho filmu pak se neslo v tomhle duchu. A vlastně já si myslím, že to zpracovali filmaři kolem Spielberga tak, jak bych očekával, že to sfilmujou v roce 2018. A přesně tak, jak se mi to nelíbí, a přesně tak, jak si myslím, že ten potenciál, který jako v té knize tříme, je v tom pohledu, že má docela zajímavý příběh, který docela hezky jako graduje a podobně, tak vlastně, že ho úplně zabili v tom filmu. A já vím, že pro spoustu lidí tím, co říkám o filmech, jsem asi otravnej už možná, pro spoustu lidí jsem považovaný za jako nějakýho jako snoba filmového. Někdo, kdo to vidí trochu střídmě, tak mě odkazuje na artový umělecký filmy a říká, že jsem náročný divák a podobně. Já se necítím být ani jednou z těchto věcí, které jsem tady vyjmenoval. Já prostě jsem chtěl normální film, který bude dobře operovat s tou myšlenkou toho příběhu, to znamená, že ten příběh nějak vygraduje, že to bude taková jako dobrodružná cesta za hledáním čehosi, nebudu to spoilovat pro lidi, kteří to neznají a neviděli to, nebo to nečetli. A že samozřejmě to bude obalený tím, co tu knihu do velké míry definuje a dělá z ní zajímavou pro hráče, milovníky filmů, zejména těch 80-kových nebo 90-kových, pro milovníky hudby té doby a tak dále a tak dále. No a bohužel jsem prostě v mých očích z toho filmu měl takový dojem, že je to vlastně jenom jako co nejrychlejší a skutečně nejrychlejší plejáda prostě všech těchto těch jako odkazů, který jako očividně fungujou, protože to celé kino bylo víceméně rozjuchaný pokaždý, když se tam objevilo cokoliv, co to kino poznalo. A jako vlastně jsem vnitřně pořád takový jako zklamaný, že to těm hráčům, streamerům, filmovým maniakům, seriálům jakoby stačí. Aha. Říkám si, proč? Jako, proč nám musí stačit to, že v tom filmu na mě co dvě vteřiny blikne nějaká takováhle jako věc. Jako to si můžu pustit Raubíře Ralfa, anebo tak nějak jako si to tak nějak uvědomit sám, ale prostě jako má to být film v zásadě. A s Jirkou jsme se několikrát shodli na tom, že vlastně takový to jako nerdovský, osmdesátkový guilty pleasure na nás prostě třeba mnohem líp působí v blbejch strážcích galaxie. Jo? Takže za mě, já to nechci vůbec nějak jako rozmazávat, nechci to nějak už dál rozebírat, prostě za mě je to jenom fakt jako klip, který se tváří jako film a který jako ve mně vyvolal několikrát úsměv, určitě i do určitý míry jako překvapení, zejména v jedné scéně, zase nechci úplně spoilerovat a odcházel jsem z toho kina víceméně jako zklamaný a zároveň i tak trochu jsem si ujistil, že asi fakt nemůže vzniknout normální film. A nemyslím tím umělecký, nemyslím tím artovej, nemyslím tím nějaký hloubavý, ale prostě normální, který nebude mít předvídatelný příběh, nebude mít naprosto dementní a tupý rozhovory mezi těma postavama, úplně jako nedávající smysl, jo, a že by aspoň ten film dal tobě, jakožto divákovi, třeba 2 cm prostoru na to, aby ses jako tak nějak něco vysvětlil po svým, nebo aby jsi byl třeba trošku překvapený, jo, aby jako všechno nedopadlo tak, jak si v hlavě, tak jak říkáš, jasně, jasně tohle, jo, teď se to stalo, jo, teď a teď tohle, jo, teď přesně tohle, wow, docela pěkná, pěkná věc, jo, dobře, tohle, jo, aha, Hadouken, jasně, Godzilla, dobrý, fajn, konec, aha. Aha. Jo, takže to jsou moje dojmy ve zkratce. Jirko, co ty? Jsi byl taky takhle nespokojen? Já myslím, že jsem byl asi nespokojený víc než Zdeněk, který jakoby zní jako hodně negativně, ale ve výsledku by třeba, myslím, to hodnotil třeba jako průměr. Nebo 6, tak, já bych tomu dal 6, jestli to chcete říct takhle. Je to pro mě drobný nadprůměr za, jakoby, dejme tomu třeba tu vizuální stránku a jako jasně, i za ty odkazy, jo, které tam jsou použitý, ta scéna, o který mluvím, ty víš, co myslím a říkám, nechci to prozrazovat, takže pro mě je to jako drobounkej nadprůměr, 5,5 až 6, jo, ale jinak je to prostě jako vlastně průměr v tom ohledu, jak jako hrozně tuctový a jak 2,18 to jako je, no, promiň. Ne, v pohodě. Hele, jako mně se o tom mluví prostě strašně jakoby obtížně, protože bych do určitý míry opakoval to, co řekl Zdeněk. A nejde teďka jenom o to hodnocení toho filmu, ale to, co tady jakoby Zdeněk konkrétně zmínil, o čem jsme se o tom jakoby bavili. Já vlastně jako bych třeba, kdybych jako, jsem rád, že třeba jsem nemusel psát recenzi na ten film, jo, nebo něco takového, protože vím, že bych byl jakoby, ten můj názor
by byl odvržený jako názor nějakého pseudointelektuála, že si prostě hrajou na něco lepšího nebo tak. Já jsem nečetl tu knižní předlohu, což určitě může být třeba v očích mnoha lidí chyba, ale tak to prostě je. A mně se ten film nelíbil vůbec. Prostě vůbec. Já neříkám, že je to sračka, já prostě musím jenom říct, že když jsem na něj šel, tak jsem se toho jakoby obával a to, ten výsledek mi to jenom potvrdil. To není vůbec film, na který já koukám. Já se naprosto s tím filmem míjím, čili můj názor není relevantní pro člověka, který ví, že ho jako akční filmy baví a baví ho koukat na Marvelovky a to. Já prostě tenhle ten typ filmů nesleduju. Nesledoval jsem to jako nikdy moc, jako by tyhle ty akční a trikové věci, jako v tomhletom duchu, takovou tuhle tu jízdu a prostě nemá smysl to popisovat, podívejte se na trailer, tenhle ten druh filmu a s tím, jak jako stárnu, tak ještě méně tyhle ty věci sleduju a ještě méně mě baví. Takže pro mě to třeba jako bylo téměř k nevydržení a tím nechci říct, že tak hrozný to je, ale pro mě osobně to bylo jako nekoukatelný. Kdyby to bylo doma, šlo v televizi, tak to jako hned přepnu, nebo bych, kdyby mě někdo říkal, že jo, koukám na to, že mě to fakt bude bavit, tak bych to vydržel třeba max 10 minut. Jo. Já jsem furt Zdeňku jenom opakoval, že se jako hrozně nudím a že prostě snad usnu a že to nemá žádný příběh a přesně, že to je jenom jako videoklip. Ale já prostě jsem si vědom toho, že ten můj názor je jako spíš, nebo určitě v menšině, protože jak říkal Zdeněk, to kino bylo nadšený, lidi jako vykřikovali, a to si běžně ani nestává, jakoby fakt nadšením, aplaudovali na konci. Já to nezesměšňuji, ani si nemyslím, že ty lidi, kterým se to líbí, že jsou nějaký pitomci, nebo že nerozumí filmu, vůbec ne. Já prostě jako nechci, aby prostě lidi psali jako právě tohle to, že si hrajeme prostě na nějaký jako s diváky prostě sedmý pečeti a že prostě koukáme na Bergmana, prostě jako, ale to tak jako opravdu není, mě prostě tohle to nebaví, to je můj upřímný názor. Nejsem vlastně téměř sto to díky tomu nebo kvůli tomu hodnotit, protože já na tyhle filmy nekoukám a člověk by si řekl, že třeba když to jednou zkusíš, tak tomu přijdeš na chuť, nebo tím nejseš tak otupělej, ale opravdu pro mě to není jakoby vůbec nic, jo. Jako pro mě to třeba nemá příběh, ačkoliv si umím představit, že jako ano, můžu říct, že stalo se vám tohle a ten pak někam šel a tamhle, ale tohle pro mě není žádný příběh. Jestli na tom něco dokážu ocenit, tak je to neuvěřitelný úsilí, který muselo stát získat všechny jako povolení pro všechno ty IP, licence, co se tam mihnou, ty věci. Líbilo se mi, že to není jenom o těch velkých věcích, že tam běží nějaká postava ze Street Fighteru nebo z Halo, ale že jsou to i zvukové efekty nebo zbraň, prostě, nebo že tam narážka na melodii. Nebo jako musím říct, že se prostě objeví Mechagodzilla. A hraje tam to původní jakoby score nebo původní prostě téma z té úplně první Godzilly. To je hezký. To je jako pěkný. To si řekneš, jo, to využiju. No, nebo prostě takový hezký kombinace, jakože prostě je tam DeLorean, který proslavil film, že jo, Návrat do budoucnosti, hudbu k tomuhle tomu filmu měl původně skládat John Williams, pro Spielberga klasika nakonec získá Alan Silvestri, který právě skládal pro Návrat do budoucna. Teď jsou tam ty motivy, že jo, Spielberg byl taky spojený právě s Návratem do budoucnosti, ačkoliv to točil Zemeckis, ale jakoby vycházelo to, že jo, z té jeho prostě produkční společnosti. Když jakoby znáš filmy a máš rád filmy, tak si tam spoustu těchto věcí najdeš, což mi přijde, že je super, protože už ty trailery ukázaly, už teďka máš úplně nekonečný seznamy, tady, co se tam objevuje za ty právě narážky a easter eggy. Tohle není o tom, že by to bylo 50 postav nebo to, to jsou prostě stovky a stovky a to už lidi vydedukovali jenom z těch trailerů a teďka, nebo až to vyjde na Blu-ray, to budou úplně stohy, to určitě zjistíme, že tam je mraky ukrytých věcí. Ale stíháš to vlastně nějak jako vnímat? Ne, na tom až tak nezáleží, nebo aspoň to je právě to, já si myslím, že se jako přeměnilo jako v soutěž o to, kolik tam toho dají a to je právě ten problém, si myslím. No prostě jako, ne, že bych to nedokázal ocenit, je to fajn, ale jako já jsem na to takhle nereagoval prostě. Když postava udělá Hadouken, tak mi to přišlo jako zajímavý, ale já se tomu prostě ani jako neusměju, nebo prostě Zdeněk to už trošku jakoby nakous, protože taky jsme si to řekli, tyhle filmy mě neba. Do a tam mi někdo nějaký doporučí a z největší pravděpodobností se mi ani ten doporučený nelíbí. Ale výjimečně mě něco překvapí a byly to třeba ty Strážci galaxie, že jako vlastně, ačkoliv na ten film vůbec tyhle ty druhy filmu nesleduju, tak jsem říkal, hele, to je vlastně jako docela dobrý. A asi to byla kombinací humoru, tý osmdesátkový jako estetiky a nálady. A tam mi přišla, že jí pro diváky, teda aspoň jako jsem já, ten film dokázal to víc prodat než tohle, ačkoliv tohle mělo všechny trumfy v rukou, jsou tam konkrétní hry zmíněný, konkrétní forky, prostě je to jako vlhkej sen prostě otaků, geeků, nerdů, já to jako respektuju, ale pro mě to není vůbec dobrý film, jo, jako
Jenom prostě plejáda. Je to jenom jako věcí, co se objevuje, to jako sledovat dvouhodinový intro ke hře, jo, některé ty scény to opravdu až jako evokují, ale nemyslím to fakt jako pochvalně, jo, takže je to takový jako, já musím závěrem dodat, že věřím tomu, že se to drtivý většině hráčů bude líbit a diváků zřejmě obecně i dneska nejen těch hráčů, že nemůžu ignorovat to, že to je prostě v červených na ČSF, že to má přes 80%, že je na tom vidět, že to stálo 170 mega prostě v dolarech. Jo, jako je to boží, ale jako mně se to prostě nelíbilo, tak to je. A jako mám být aspoň trochu upřímnej, tak tohle je ta svoboda, kterou jako si chci dopřát, abych to řekl, ale jsem natolik soudnej, abych jako vlastně to nehodnotil, ale mluvil jenom o svých pocitech z toho filmu, protože je to asi jako taková ta mimóza, jako když pak někdo třeba upozorňuje na to, že jak hodnotí, já nevím, Mirka Spáčilová, nebo jo, jakože vlastně, když víš, že prostě tohle není to, co jako sleduješ, nebo v čem se pohybuješ, tak pak chápeš, že ten tvůj názor je už je opravdu trošku na mezí nějaký anomálie a že v tom nejseš jako spravedlivý v tom hodnocení. A to ani nemusí člověk ani obhajovat, si myslím, že není potřeba úplně jako, víš, jako dávat ten kontext, tak to prostě je jako úplně jednoduše. Co jsi viděl, Petře, ty? Teda, jestli jsi něco viděl. To je první týden po dlouhé době, kdybych jako kdy můžu říct, že jsem neviděl a nehrál vůbec nic reálně. Já jsem byl v úplném jako zombie módu posledních 7 dní. Zombie módu? Jíš lidský maso, ty hovado. Dneska je čtvrtek a já jsem od soboty jsem naspal dohromady asi 12 hodin. Jak max. Je to možné? To není zdravý. Není to zdravý, je to takový, žádá si to okolnosti. Teďka čekám na odpověď z Google, jak natáčíme, jestli bude naše apka featurovaná na straně, na hlavní, zítra. Jakože na Google Play? Na Google Play. Což by bylo super samozřejmě, to by bylo jako v historii naší firmy první reálný úspěch, takže no, a dá taky spousta problémů, protože ti schoří servery, customer support se zaplaví na straně. A to je zajímavý tohle vlastně, že to jako vytvíklá, že jako chtěj, ale zároveň vlastně hrozně nechtěj. Ono to má dvě fáze, nebo několik fází samozřejmě, první je ta příprava, což bylo teďka těch předchozích 7 dní, což bylo teda jako za svou kariéru asi největší pracovní peklo, který jsem zažil. Že jsem zažil. Konkrétně jako říct, co prostě, proč je to peklo a co se dělá? Tím, že máš nějakou deadline, to je samo sobě jako dost těžký, tím, že někomu něco slíbíš a musíš to dodat, protože když to nedodáš, tak to nebude, krachne ti firma, budeš mihlat, umřeš na ulici, jsi zmrtvej. To rozumím, ty následky konsekvence jsou hodně rychlý. Ty jsou docela jednoduchý. A samozřejmě, že ten deadline a výsledkem je smrt. Samozřejmě, na několik, je to jako komunikace s několik stran, že máme nějakého vydavatele, který nám s ním pomáhá, což je člověk, který je v Japonsku, takže s ním komunikuješ v Japonsku na jedné straně planety, do toho musíš komunikovat a slibovat ty věci lidem v Americe, takže se ti prostě střetávají několik věcí dohromady. To samé, že ta komunikace byla v době, kdy bylo GDCčko, takže ten člověk, ten kontakt, který nám má dát ten feedback o tom, co potřebuje, tak byl samozřejmě, oni si říkají agent dokonce, fakt, že jo, tak byl samozřejmě nedostupný. Do toho se samozřejmě začaly srát věci, které fungují předtím 3 roky v kuse. Já vydávám verzi každý 2 týdny. Prostě 3 poslední roky, každý 2 týdny nová verze venku, bez nějakého problému. Cashby, to aspoň měli důvod to prostě flagnout. A teďka se nám stalo, že prostě Google nám oznámil, že máme na store page nějaký sexuální nebo nějaký sexual. Je to tady. A nebylo tam to porno, já jsem to snažil nahrát, nebylo tam, ale nějaký jako takový ty sexual offensive věci a podobně, který my jsme nedokázali identifikovat. A vyčistili jsme úplně všechno i teda okay, našel jsem ikonku, kde vypadala jako že goblin przní slepici. Nám to nedošlo, když jsme tam nahrávali a když se mi pak viděl zpětně potom toho flignul, tak možná by tam jako teoreticky mohl si z toho někdo něco vydedukovat. Nicméně všechno jsme vyčistili a stejně to nešlo. Stejně jsme se dostali do stavu, kdy nemůžeš aplikaci nahrát, což je blbý, protože aby mohl Google udělat review a dát ti třeba jako nějaký feedback na jestli featuring bude nebo taky musí nahrát, což se nám nepodařilo. Takže v jedné straně plašíš, říkáš ty vole, co se děje, teče ti krv z nosu a nevíš, co máš dělat. Tam víš, že ti tikají hodinky. A současně víš, že když prováháš 5 minut, když s tím člověkem můžeš mluvit, je dostupný. Zrovna když má čas na tom GDC v té Americe, tak je někde třeba 2 hodiny ráno a když ty 5 minut promeškáš, tak prostě je tady další den, kde to zase trvá a prostě natahuje se to a jsi prostě totálním jako zápřahu. No. Takže tady to trvalo. Vlastně až do dneška, ještě předtím, než jsem vrážil, jsem dostal, tak jsem ještě submitoval jednu Googleovou verzi, kterou jsem musel nějaké ještě opravit. A teďka čekám, no, čekám na hodinky, až to přijde. Přišel jste na to teda kvůli čemu to flagnuli? Hele, reálně vlastně ještě ne. A oni to jako neřeknou, jo? Ne, prostě tam je problém, že ti přijde e-mail, hele, tady... No to je takový to, však vy víte. Tady, však to hele, přijde ti e-mail něco, já ti pak povím, no, něco ve stylu. Vaše ikonka, vaše video, vaše screenshoty nebo vaše description obsahuje něco, co se nelíbí našim jako nějakým guidelinám, což chápu, jako to, oni to musí mít jako obecně, kdyby se s každým patlali, no, s každým člověkem, osm, jak se z toho zabijou, to jako nejde. Na druhou stranu, když jako vyčistíš úplně všechno, co tam je, i slova jako freaking, se mají používají prostě místo jako fucking napodobně, tak jsme prostě vybrali a stejně to nepomohlo. Nakonec jsme se tam vrátili do úplně původní verze toho nastavení té stránky, protože prostě je to jednodušší, než tam 2 dny umírat a čekat na nějakou odezvu, která trvá třeba až 3 pracovní dny, což se úplně nehodí. Takže ještě vlastně ráno čekáme, až nám řeknou, co se stalo a když se zadaří, tak zítra ráno bychom mohli být featurovaný, což by bylo pěkný.
protože Google samozřejmě jako je to velká věc. Pro vývojáře je to ohromná věc, je to jako stupenka do nějaký jako lepší sféry aplikací, protože v momentě, kdy vyletíš ven, zhrnutí instalace, tak už se ten Google tě pak indexuje trošku líp a už se s nás protkáváš těma různýma žebříčkama a podobně, takže jsou takové 3 měsíce jako dost velkých příprav, no, který se teďka jako snad dají dohromady, ale musím, že tady to bylo fakt jako nejfekálnější ten, který jsem zažil. To jsme zažili prostě u závěrky v levelu, E3-kový týdny na hry, disneyácký prostě přes časy, 300 hodinový za rok a podobně. A tady to bylo fakt jako intenzivní věc, takže se těším. Do toho jsem ještě onemocněl v průběhu toho času, takže jsem úplně chcíplý na všech stranách. Ale snad se to jako sedne, snad to nějak bude fungovat a tady to bylo dost jako dost. Ale je tady vidina smrti, co by vysvobození. Hele, ale je to fakt super. Ještě jenom v krátkosti, ještě jedna věc, která by podle mě mohla zajímat i diváky a mě osobně zajímá taky, fakt už jenom v krátkosti. To místo na té hlavní stránce toho Google Play obchodu, je nutný si ho jako koupit? Je to jako... To si nekoupíš, to nejde. A na základě teda jako jakého kritéria prostě se dostaneš k tomu, že s tebou začne někdo jednat o tom, že budeš mít aplikaci? Je to, samozřejmě jsou to kontakty v první řadě, který my jsme ještě neměli. Ty se musíš vůbec dostat k tomu, jestli zažádal o to, což je samo o sebe to nejtěžší. No, jo. Takže samozřejmě, se požádá. Je potřeba samozřejmě vybudovat si nějaký kontakty, se kterými se potkáváš na různých GDCčkách, na různých konferencích. A samozřejmě ta apka musí mít nějaký standard, musí podporovat, řekněme, určitý first party features, to jsou takový ty typické věci pro Google, jako jsou různý podpory backbuttonu, Google Play Games, to samozřejmě má Apple, že s Game Centrem, AR kitem a podobnýma věcma. To je první krok, mít ten kontakt a zažádat si o to. Musíš ty lidi samozřejmě udržovat v nějakém kontaktu, updateovat je o tom, co děláš, kdy to děláš, musíš dodávat věci včas, to znamená, když si prostě slíbíš, že by si chtěl být featurovaný v takovém datu, tak to musíš dodržet. Pokud ne, tak si prostě vyřízený. Prostě nedostaneš se tam. A v neposlední řadě je to samozřejmě i to nějaká prognoza toho, co očekáváš, co se stane s tím, když tu apku vydáš. Samozřejmě pro Google i pro Apple jsou v tom nějaký peníze. Oni si vezmou svých 30%, takže když jim slíbíš, nebo dáš jim nějakou prognozu toho, že můžeš vydělat eventuálně tolik a tolik peněz, tak oni to samozřejmě slyší, protože když jim slíbíš hodně peněz, tak oni z toho budou mít svůj čas. Která se samozřejmě jakoby hodí. Plus ta aplikace musí nějak fungovat. Jakoby, OK, do určitý míry ztrácím naděje v tom hledu, že musí mít nějaký stav, protože když občas vidím, co se featureuje na hlavní stránce, tak si by se moje prostřelo hlavu. To jsou jako věci, které by bylo prostě 5letý dítě na záchodě. Ale to samozřejmě jakoby přináší taky svoje peníze. Jo. Teďka jsme třeba hráli, podívejte se na hru, jmenuje se to Getting Over It, je to mobilní věc. Jo, všichni už asi Už to teďka lítá všude, tak taková věc byla featurovaná taky. Jo. A takže je to prostě o tom, co přinese domů ty peníze a jsou to tady ty úspěšné projekty. No. Takže to je první krok, nedá se to koupit, nebo aspoň o tom nevím, kdyby bylo, tak už to asi lítá víc lidí, protože by to bylo trošku snažší, než se tam procpat. Ale to je velmi zajímavý proces. A... Jakmile se to podaří jednou, jakmile se prostě s těma lidma nějak dáš do kontaktu, tak je to samozřejmě snažší. Ale mít ten první krok, od toho jsou tady pak třeba lidi, jako jsme tady měli třeba pana Petra Fodora, který už tady to má a který těm vývářům stejně pomáhá. My jako nový studio jsme k tomu příležitost neměli. Teďka máme i vydavatele, který nám s tím samozřejmě pomohl hodně a posunul nás. Takže bohužel nic jsem nevěděl, zažil jsem spoustu krásných věcí, třeba smrt, vyčerpávání, únavu, hlad a tak. Ale to už by přijít ten lepší, už si něco zahraju, snad budu trošku jako aktivnější na tom poli. Dobrá. Jirko, kdybych měl vypíchnout jednu věc, která rámovala tvůj minulý týden, kromě Ready Player One, tak co by to bylo? A kromě určitě Council, který musí dělat. A vůbec. Kdyby jsi měl vybrat cokoliv neherního, je tam něco takového? Musíš si vybrat jenom jednu věc. No, hele, příští týden to není neherní, do toho jsem se už pustil, budu chtít mluvit o Assassin's Creed Rogue, který se mi prostě pořád strašně líbí, vůbec se za to jako nestydím, prostě mám pocit, že ta hra je hrozně nedoceněná, ale to si budu teda jakoby šetřit, tohleto povídání, tak měl bych tu ještě jednu věc. A když teda Zdeněk říkal, aby to nebylo herní, tak jako nemusí. No jasně, může, tak jako, tak pokusím se teda těm hrám na chvíli vyhnout a zmínit, co se mi teda líbilo naopak v televizi, ačkoliv teda Ready Player One nešlo v televizi, a to je dokumentární cyklus, který běží teďka na ČT2, zároveň je k dispozici v e-vysílání, jmenuje se Rudí prezidenti a mapuje to, teda jak už název napovídá, prezidenty Československa, který teda jako seděli na Pražském hradě v letech 48 až 89, to znamená od Gottwalda k Husákovi. A ty portréty jsou moc dobře udělaný, mně se aspoň moc líbí, přijde mi to jako nejen důkladný to zpracování, přijde mi, že dobře vybraný obrazový materiál, že někdo musel v tom archivu fakt jako pořádně zahrabat a všechno to jako hezky navazuje na to, o čem se mluví a dokážu si teďka už líp než kdy dřív. Představit, kolik zatím je práce. Je to fakt jako poctivě udělaný, jako udělal to na mě velký dojem. Myslím, že ten jeden díl trvá asi hodinku a půl, mám pocit, že to je díl než hodinu. Ale co díl, to teda jakoby osoba jednoho z těch prezidentů.
A líbí se mi, že se s tím jako vývojáři nemazali, že docela jako se nestydí vývojáři, no, tyjo, filmaři, že se s tím nemazali, dokumentaristi, pardon. A že se jako nebojí nazývat věci pravými jmény, jak se říká, takže jako dochází tam k určitý nějaký demitizaci tu a tam, jo, a že se prostě nebojí třeba, nevím, ne, tak oni vysloví třeba často jako nepopulární jako myšlenku a ani to nemusí být konsenzuální myšlenka, i za to můžou být kritizovaný, ale to je prostě, jako beru to jako nějaký autorský dokument, takže třeba jako mluví o věcech, jako je podle nich, jako nějaký morální a politický selhání Jana Masaryka při nástupu prostě komunistů jako k moci v roce 48. A i jako do jistý měsíc se týká Beneše, který byl zase ale jakoby nemocnej. A z druhé strany se zase jako nestydí nebo jako neostýchají třeba akcentovat u těch lidí, kteří jako pochopitelně dneska jako většina společnosti je prostě považuje za jako negativní postavy. Já si vlastně ani nedokážu dneska představit, jak se třeba o nich učí ve škole. Jo, protože třeba nevím, jak to vůbec funguje, třeba když já jsem byl na základce a na střední, tak 20. století bylo to období, do kterého se nikdy ani nestačilo dojít v tom dějepisu, takový to hop-hop, druhá světová válka, nazdar. A jestli se to teďka stihne, tak jako teda klobouk dolů před těma učitelema, protože to jako musí být teda extrémně nesnadný to nějakým způsobem těm žákům vyložit, ale i že u těch teda jako lidí, který dneska vnímáme jako silně negativně a mají jako za sebou spoustu selhání a i třeba kolem roku 68, nemyslím jenom tak obecně, takže se třeba snaží jako vytáhnout jako něco pozitivního, pokud to jde, nebo prostě jako neříct, hele, tak tady se podíváme na medailonek prostě pěti z růd, jo, něco jako v tomhle smyslu, ale že prostě ti chtějí říct jako, no tak jako třeba tenhle člověk předtím, než prostě z našeho pohledu teďka jako z téhle perspektivy zašílel, tak třeba jeho zásluhy byly ještě před tím rokem 48 takový a takový, já nevím, prostě byl to voják, tady podílel se na tomhle, nebo třeba jiný zase, hele, prostě odnesli si z toho takový dojem, jakože i když teda jako reprezentoval ten režim, jaký reprezentoval, a dejme tomu třeba, já nevím, si umyl ruce nad jako procesama v 50. letech, nebo nepomohl někomu, když mohl, tak z druhé strany tady třeba jako řídíš, že v jiných ohledech se snažil jako zůstat třeba ličtější než ty jako nějaký následníci. Každý ten díl je nesmírně zajímavý, protože každá z těch osob je nesmírně zajímavá, každý je úplně jiný. A mně se na tom líbí, že mě jako historie dost baví a tenhle ten pořád, tenhle cyklus mi hodně jako rozšířil povědomí o těch lidech. Vůbec to není takový to, že bych si jako myslel, jaký jsem machr, teď si to jdu ověřit, jestli to říkají správně. Vůbec ne, jako sám jsem to vnímal, jako že v tom mám velký mezery a že právě nechci být jenom v zajetí takových těch jako floskulí a toho, co jako se všeobecně ví a že bych se chtěl o těch lidech dozvědět i něco víc, právě protože často i ty drobnosti, které o nich víš, tě přivádí jako k dalším otázkám a tady jsem na ně nacházel odpovědi. Takže to bych určitě vám doporučil se na to podívat nebo zkusit aspoň jeden z těch dílů. Ani to nemusíte sledovat chronologicky, kdyby vás, dejme tomu, třeba Husák zajímal víc než Zápotocký nebo Svoboda, tak sáhněte po tom, který vám přijde, že třeba v tom období nebo ty roky, nebo se třeba zeptejte svých rodičů nebo prarodičů na to, který jim přišel zajímavý nebo nějakým způsobem výjimečný nebo to období a po něm třeba sáhněte. A já si myslím, že by se vám to mohlo líbit, protože je to opravdu dobře udělaný. Dobrá. No já už k tomu asi nedodám nic podstatného, protože já jsem řekl všechno, co jsem chtěl říct o Ready Player One a jinak v týdnu pokračuje to, co jsme načali někdy začátkem března a už skoro měsíc docela úspěšně bych řekl pokračuje. Takže výzva pro vás, pokud vás prostě zajímají hry obecně a věci, které se kolem her točejí, tak můžete nad rámec Vortexu každý den, kromě neděle, sledovat nějaký video. Máme pro vás všechno možné a zkoušíme taky všechno možné, unboxingy, recenze, nějaké novinky a tak dále. Je to prostě hrozně moc. Pokud se vám to líbí, tak samozřejmě budeme strašně moc rádi, když nám to dáte najevo. Komentáře nám chodí hrozně super a je to takový jako až pro mě překvapivý, jak vlastně na to pozitivně diváci naši vy reagujete. A samozřejmě pokud máte zájem na tom, aby prostě toho bylo třeba ještě víc a bylo to třeba ještě častější, tak určitě dál šiřte slávu Vortexu, tím samozřejmě myslím, abyste třeba řekli kámošům, kteří taky hrajou hry a zajímají se o to a neznají náš kanál, tak třeba aby se na to mrknuli.
a třeba je to bude bavit. A když to bude bavit, tak to bude bavit nás, a když to bude bavit nás i vás, tak spolu dokážeme spoustu zajímavých věcí. A to je ta písnička určitě z Císařova pekaře, že jo? Všichni, když ten umí jasně, to a to a všichni tak budeme mít hodně a budeme se mít dobře, přesně, že to se tak vrátil zase no, k těm rudým prezidentům. Je to tak, ale jako určitě si myslím, že stojí za zmínku to, že jako, nebo za zmínku, jako spíš jako za ujištění možná vás, diváků, že jako s tím nechcem končit, jak někdo psal, jestli třeba nekončíme, nebo já nevím. To možná jako pod dojmem toho, jak se tady rozhodli na pozitivě. A tak dále, tak dále, takže pánové, končíme. Přesně tak, takže my rozhodně to jako v plánu nemáme a vlastně asi se to všechno bude odvíjet od toho, jak na to budete reagovat. A jako myslím si, že na to reagujete hodně pozitivně, až mi to samotně překvapilo. Překonali jsme 5000 odběratelů. Velmi rychle. Ze 4 na 5 to skočilo během pár dnů. Přesně de facto. Tak, no. Jo, takže to pro mě bylo jako šok, ale mírnej, příjemnej. A samozřejmě budu rád, když to bude pokračovat. A to je asi všechno. To bude pro dnešek všechno. Je to všechno, skončili jsme docela dost brzo dneska. Na naše poměry. Na naše poměry. Jako přesto už se za dveřmi začal rozdívat čistící stroj. Takže radši to ukončíme. Děkujeme za pozornost, na co vám líbil i 28. Vortex. Koukejte na další videa, dávejte lajky, dávejte nějaký ty palce a zvonečky, nebo co se tady všechno sbírá na YouTube. A mějte se hezky. Čau, čau. Ahoj. A teď se to nenahrálo. A teď to prdele.